OK, lidstvo. Dneska máme 4. června. Nepískej mi, když uvádím video. Záznam. Teda, stream prostě. Tohle byla inspirována skutečnými událostmi. Když se to... Máme 4. června 2023. Je 8 večer a 1 minuta, už nám to ulítlo. A kouzelník opravdu nepřijde. Není o čem mluvit. Každopádně, vítejte v Petroglyfáckém The Great War Western Front. Věřím, že čtvrtém streamu, co mám? Ano, čtvrtém streamu. A každý z nich byl úspěšný a já na to musím teďka hrát, protože... Hádejte, co všechno se lželo, naprosto všechno. A signora Angela vidím v chatu, se kterým jsem se včera viděl na koncertu Franka Klepakyho v Brně. Takže proto říkám, že se to počítá, protože mám takový malý tušení, že Frank Klepaky spolupracoval na soundtracku, já se to musím tady znova pustit. Právě tady Petroglyfácký neboli, je tam audiodirektor, je tam the man, the legend, je tam. Takže ano, máme tady puštěné jeho dílo. Koncert byl naprosto boží a Bobby mi pak ještě při odjezdu, respektive při cestě zpátky řekl, jak na mě nechal Franka klaunovat, protože já jsem si nebyl osobně pro podepsané věci, oni mi to kluci zařídili tam, protože já jsem se bavil ve skupince s lidma, včetně seniora Angela z DevChatu, o game developmentu a dalších věcech a o ESG score a jak to kurví game development. A Bobby Frankovi řekl, že ať to ještě podepíše pro kamaráda, pro mě, že on se baví s lidma, že on je strašně slavný. Tak včera se mi Frank Klepaky vysmál, oh yeah, he's famous, alright. Takže Bobby, dlužíš mi lepku. To jsem potřeboval jenom říct. Každopádně, naprosto boží koncert to byl. Přesně takovej, jak ho najdete v YouTube jinak. A bude ten koncert údajně na záznamu, jejich produkčák to prej slíbil, takže se na ten brněnský koncert z 3. června budeme moci podívat. Každopádně, můžu teďka o sobě říkat, že jsem byl trollnut Frankem Klepakym. To je funny. Každopádně, my budeme pokračovat v naší kampani. Hejno, mistr, dvě věci. Prvé, Dasa Diablo 4, mrkni na hlavní kanál a na Facebook Tarku, dával jsem tam pomoc tomu, jak tu hru rozchodit na normálním počítači. Vypnout pár enumerátorů v správce zařízení a funguje to potom už krásně. Bohužel Blizzard je malfunctionuje teďka neschopný, takže ta hra pravděpodobně ani pro normální smrtelníky v úterý až vyjde nebude dobrá v tomhle tom. Takže předem říkám, vypněte dva enumerátory, který jsem vypsal na Facebooku Tarku nebo na hlavním kanále v komunitní sekci. Takže ano, o tom jistým dokumentu o Číně vím. Ale dneska tady jdeme šířit velký hranatý dobro s kulatýma helmama. Pokračujeme v naší spojenecké kampani v prosinci 1915, kdy se nám bude blížit bitva o Verdun. Respektive technicky za to už započala v listopadu, ale hra má prej, bylo řečeno v komentářích na minulém streamu, který vyšel asi před měsícem, a že, nevím jestli Soma, ale Verdun určitě je tady jako skriptovaný scénář, když hrajete kampaň, tak jsem zvědavej. Takže pojďme do toho. Velké hranaté dobro bude šířeno a včerejšek konečně den, kdy jsem se taky mohl jako vyrazit za zábavou, takže with the boys jsme si to jako vyloženě užili. Navzdory všemu, že to bylo v Brně. Hej, schodili jsme atomovku na Brno. Sice jenom na plátně, ale hej, Frank to udělal dobře. Let's go. Bude kvalitní orba, ano, bude přesně kvalitní orba. Tak, jaká je situace? Německá vůle je velký špatný, takže se jim nechce válčit. Takže kde nás pravděpodobně přepadnou? V Lunéville. Možná si pamatujete, že v minulém fightu, když jsme hráli, tak jsem brutálně prohrával jednu bitvu a nakonec to vzdali v posledních minutách, takže jsem byl ušetřený porážky. Nicméně, my bychom potřebovali pár francouzských místňáků, aby nám pomohli s obranou Morange, no ne Lunéville, vzhledem k tomu, jak jsou seřazený tyhle ty prapory nepřátelský. Tady jich mají 9 a tady 9, to znamená, že by zaútočili sem.
Čili momentálně tady stojí 4 moje armádní sbory. A my bychom potřebovali jako skoro až nutně tady posílit. Ale zrovna v tenhle ten moment nemáme na rozdávání. Protože tady taky hrozí bitka, máme tady 9 zborů, ale se sníženou morálkou, tady jsme retel ubránili, což je fajn. Jsem měl na sobě Bobby GDI tričko, možná jsem Bobbymu půjčil svoje GDI tričko, ano. Já měl svoje noďácký tričko. A divil jsem se, proč mě asi 6 lidí poznalo. Já idiot jsem si vzal to svoje kompetitivní tričko, kde mám na zádech s obrovským písmem napsáno Thorvald. Už nebylo úplně nejchytřejší, když jsem chtěl tam být jako na soukromý akci. Ale hej, já... Jo. Pár lidí jsem musel říct, že se s nima bavit nemůžu, protože jsem letěl na záchod, ale pak po koncertu samotným jsem se bavil vlastně v tom uzavřeném kruhu pár lidí, takže... Pohoda. Monke! Plz Raynory. Já to tričko mám rád. Ale potkali jsme tam pár developerů. Pár developerů jsme prošvihli. Byli tam lidi... To by dneska až psal... náš společný kamarád z Bohemky, že tam byl pár hodinek předtím, než my jsme přijeli a mohli jsme se bavit o Silice, byli tam lidi od Siliky, tak jsem zaklel, že jsme je nestihli. Cože GDI tričko, to Bobby rozhodně neměl. Bajazura. Ne, takový lidi tam nebyli, vampe. To jsme zažili jenom v Budějovicích a doufám, že už to nikdy nezažiju. What a shame. Ano, tak bych to zhruba řekl. Řekl bych, že vánoční tah prosince 1915 odtáhnu velmi jednoduše. A sice tak, že nijak. Protože po nás hra chce, aby jsme vyzkoumali landing strip, což je, předpokládám, ne, tohle je harassment, to není landing strip. Landing strip je... Tady tenhle research, a na to potřebuji jeden bodík, stojí to jeden bodík, takže až v příštím tahu za což dostaneme. Jo nic, v Kalaha dostaneme British Air Wing, až to vyzkoumáme, all bloody hell, aj. Bobby čeká, až se zapne Hearts of Iron 4, a yes, Bobby streamuje Železná srdce 4. No ale my se budeme věnovat aktuálnímu dění na frontě, a sice to, že nám pravděpodobně napadnou Lunéville a já se budu trošičku stekat, protože opravdu na to nemáme supply a já si fakt nemůžu dovolit nic extra tady. No nic, nechť leden. A v skutku, němečtí kameráden se rozhodli přes prosinec neprovést žádné posunutí fronty. Což mě lehce překvapuje. Funguje nám chat? Funguje nám chat, dobrý. Tak, co se změnilo? 7 zborů, 3 zbory, 5 zborů. Takže jdeme rovno to výzkumu, takže splníme si tady ten minisen. Listen, máme 4 tady na tom. A teď bychom měli podle nich vystavit letiště první třídy. To je vlastně asi jedno, kde to postavit, co to možná. Increases the supplies granted by airwings by 20, reduce the cost to replenish a surviving aircraft after battle by 15. Takže deklaruju, že v Moranži bude naše první polní letiště. Oslavujte 3 dny, píte, objective complete. Kala jsme nyní získali. 2x British Airwing, který deployneme do Aral. Do Aral, chcete-li. Tak ti vezmeme jedno sem a do Willebrd, počkat, jak je to s Verdenem, my tam nemáme leteckou podporu ve Verdenu, mazej tam. Kdyby neměly být problémy s kohezí, protože letadla nemají stejný problémy jako pěchota, že jo. Okidoki. Bobby říká, když tak dáme někdy talk show o koncertě, když si mi to konečně rozdělal, tak zatím zdar. Oki, čus Bobby, enjoy your game. A klaunujte na paradox, že si dali duhovou vléčku na tenhle ten měsíc, Švédi debilní. Tak. U Ara byl prapraděda v roce 1907. A yes, Vixi, tvoje funky family history. No tak ono už si to říkal na MechWarrioru, co tví předkové dělali za funky věci. Ghibli, samozřejmě, jak my říkáme, ty správný. Každopádně já bych rád tank, co potřebuji na... Oh, fuck. OK, to je drahý. Ale limited exchange už mám vyzkoumano. Takže příští tak, že bych udělal efficient light artillery a pomalu ještě potřebujeme bunkers, cože? Oh shit, takže musím udělat malý trench research, no. Shit, ono těm tankům se jen tak nedostanu, okej. Okay. Budeme tady skromnější, než po nás hra chce, no.
A já, jak to tady tak vidím, se nebudu opovažovat asi Jerryho nikde napadat. Protože, oj, počkat, měli jsme tady přesuny, děli se frontální přesuny. Kam vzal Jerry svoje prapory? Laon a Vivons. Že by chtěli zaútočit na Rethel? Ale ten je střežený úctyhodně. Nevidím to jenom já, že ne? Ne. Takže oni těch svých 18 zborů plus nějaká záloha 3 zborů dali do... No chodem, který blázen mi to pouštěl ten gif na Gilded, že ve Sprocketu někdo udělal Mammoth Mark 2 z CACčka. To co bylo za prokletosti? Počkej, máme event, máme event. Roll conversion, oh. Můžeme konvertovat zlaté rezervy na 400 supply, dostaneme za to extra gold rezervy. Úplně asi nechci. Protože mě to stojí 5 kilo a já budu teďka potřebovat resursy. Ale máme 5 tahů na rozmyšlení si. Cool. Ořek to byl, yes. Já se zeptám takhle. Je to nějaký extra mod, nebo někdo byl super přechytračený, že se mu povedlo vytvořit kráčející tank. Protože jestli ve Sprocket půjdou postavit battlemechy, Turfulda od Sprocketu už neodtrhnete, protože Turful začne vytvářet svoji vlastní battle lineu mechů. Oh brother, you didn't see it. You have not seen what I have seen. Protože já si myslím, že Sprocket nemá workshop, ne? Ah, oh no, slyšel to Raynor. Sprocket mech. No a já teda říkám pro tento tah, pro leden 1916, taktéž nebudu táhnout. Půjdeme defenzivně. Bořek říká, je to oficiální mod? Připomeň mi to po streamu. Jestli je to oficiální, tak by to dokonce mělo i fungovat. Každopádně. Obléhat si dělostřelectvo, nic. My si můžeme dovolit, ne, a pozor, tady se taky, pozor, oni mě tady skřípou trošku, ale my jsme tady defenzivně úplně boží u IPu, takže pohoda. Mapa je taková po těch updatech trošku zaškubaná, ale jinak to běží úplně v pohodě, takže mám to spíše takový zamyšlený. Dobrý. Nechť nastane únor. Jerry útočí? Vypadá to tak. Vervens na Rethel, Rethel je střežený. Dobře, tedy 9 praporů proti našem, 1, 2, 3, 4 plus letectvo. Zásobovány na úrovni útvaru, sboru. 1140 available supply. Nepřítel používá, já mám blbou rozvědku, že nevím, jestli bude mít letadla nebo ne. Ale my máme letadla, takže můžeme se středit jejich letadla. Tak jo, jste připravený, jak si tady zanadávám? Bude vítězný leden, tak. Let's engage in battle. Glorious combat! Leden 1916, ty vole. Tady by mohl být nějaký negativní vliv na přesun pěchoty skrze zasněžený pole. Legendy říkají, že Rethel byl založen Juliem Kaisarem, když se postavil tábor během jeho kampaní. Vixi? Can you do a fact check? Založil Rethel Julius Kaisar? Předpokládám, že to byl Gaius Julius Kaisar. Pamatujte, že Řím měl těch Kaisarů hodně. Bude fungovat ještě taktika Lesní bratrstvo. Když tak koukám na tu mapu. Cezar, ano. Cezar, Cesare, jako Cesare Borgia. Takže jo, rozdíl mezi latinou a italštinou. Kaisar, Cezar. Lesní bratrstvo nebude, stromecky nesu. Takže kluci od Němčourů, víte jak mi to hrajem. Deploy, the mocný balon nejlepšího umocnění, takže bonzovat budeme. Tady. Balony Franci. A bonzovat budeme. Tady. Tak. Das ist ein Luftballonen. Oh, ta kvalita zákopu je otřesná. Vypadá to, že tady mě ještě z téhle strany nenapadnuli. Dobře, hro.
To je nejdůležitější a tady by měl být zákop. A není, šajse. Již. No. Budeme muset být trošku šikovný, protože zase hra má za sebou milion patchů. Ale já umím zase čízovat ty komunikační zákopy. I kterým jdu do hry umístit. Je to dokonce rozdíl mezi církevní a starou latinu, nikdo neví, jestli je Kaiser Cezar, Cezar nebo Kaiser. No Kaiser to bylo v germánštině, že jo, to je normální. Tak. Tady bude funky trubička přátelství, známá tež jako minomet. To je otázka, no. Kudy oni ty hajzlíci půjdou? No těch supplies do začátku fakt jako moc není. Panky trubička přátelství na druhý kraj. Rozhodně připravíme... Tady nám bude stačit lehká artilérie. Tak abychom pokryli ty křídla tak jako ekvivalentny. Jedna baterie. Druhá baterie. No a nebudeme plýtvat. Tak, Vix vyzkoumal, že co je jisté, je, že v okolí Retelu měl jednou chvíli tábor, odkud operoval. Tak to je doslova to, co řekl lore hry. Tak, uvidíme si, AIčko se poučilo, jak povídat si s kulometama, co rozmístí hráč. My máme... Elite infanterii, ty já využiju, výborně, to se mi bude bránit daleko líp. Pokud teda kaiserborci taky nepřitáhli elit nějaký svoje. Tak víme, že kulomet je nejlepší nastavit takhle mimo... ...obojový pole. Řekli mimo zákopy, protože do zákopu bude bušit artilérie hlava nehlava. To taky šoupne. Na tom s resursama trubičku přátelství, šup. Přátelský kulomet, šup. Tohle ten zákop bude, řekněme, na ten bufferovej. A nespojím ho s tímhle, ale... Raynor nyní vidí to, co jsem já viděl. You have seen what I've seen, jo? Můžeme dělat Rings of Power joke teďka. Tak tenhle zákop taky apneme. Dobře, trubičku přátelství, jelikož máme rádi trubičky přátelství, tak to sem dáme. Lomet přátelství. Nebezpečně blízko, toho asi supresné artilérie, ale nevadí. Když Římani civilizovali Brity, mnozí z nich se pak po dekádách sebe sama ptali, proč by někdo něco tak zbytečného dělal. Spici. Tak, B-bot. B-bot bude patřičně zajištěný, můj Kaiser. Chci říct, co? Já musím začít rozdávat ale vojáky. Tak, Elitnája, Žabožrucka. On attend les ordres. On arrive après la bataille, on dirait. Au rapport. Je totiž chlapci taky něco stojí. Renfort prêt. Leco, jo, to je všechno komunikační zákop. Aha. O, to nevadí. All the glory, but now that we've got the recipe, is there any need for them to stay? Oh no. On est arrivé. On attend les ordres. On arrive après la bataille, on dirait. Au rapport. Bude to relativně těžký, protože ta základní zásoba zdrojů není vůbec nic slavného, ale bez tak si tady prostě připravím. Je to už je tady připravený pro mě, dobře. Můžu si tady dovolit ještě nějakou funky věc. Minometíček si sem dáme, dobré. No. Nevidím to jako snadnou operací, meine Kameraden. Krav zdraví skoro z Army 3. Skoro z Army 3. A ten screenshot nevidím, Krafte, takže pověžte mi někdo ten screenshot, co Kraft posílá.
Na to, že to musíme spustit tak, jak na tom jsme, ale proč se nám to tak škubne? Rolování mapu, to se mi nelíbí, oni udělali něco s video nastavením. To pomůže. Ježíš to Ježíši Kriste, to rozostřilo v obraz. What the hell? Oh god! Trošku stáhnu tohle, protože nevím proč. Prehra běžela dřív před těma pečema. Já už nechci, ale ten... Tak. Ne, to je, proč se to škube do prdele? Tohle udělá, si to rozbiju tímhle. Ultra kvalita. Ne, to opravdu není ultra kvalita. Tak já nevím, co si s tím hráli, děcka. Jdem to spustit. Keine Zeit ist nein. Z Chorvatska vypadá jako v Řecku, dlužího dovolené. Ty jsi poblíž Aegeanských ostrovů, tak to jo potom, tak. Let's begin the battle. Já možná vím, co to dělá, ono často tohle ten performance dělá, to, že mi běží Gilded, já zabiju Gilded. Je co je nejlepší, když altabnete hru, tak nemůžete pracovat z hlavní lištu. Takže pak se hlavně když toho, dokud tam není otevřený nějaký jiný cizí okno, tak. A už dost zdržování. Tý pauze. Hallo, nenauf. Mi žere tak paměť brutálně. Nic mi nežere, vůbec nic, počítač je v odpočinkovém režimu a hra se škube, what the hell? Tak to se fakt blbě popisuje to, co se děje, ale jdeme na to. Tak balony auf. Říkal jsem balony auf. Tak. Kvalita německých jednotek je... standardní. A o, standard. Standard a močky. Conscripts. Tak teď je otázka, jestli potáhají bombardéry. Mám nějaký supply na air... Oh, hello. My můžeme bombardovat, ale dobrý večer. Já jsem si vlastně odemknul bombardéry. Co pak to vidím? A už vidím ty záškuby taky. A já asi vím. Teda tuším. Jo, nejsem si úplně jistý. Ne. Tak nevím. Tak to je hrou. Něco dojebali pečem. A pozor, enemy letadla budou pokry. My po balónech. Ordre d'éliminer leur pilote. Tout ce qui vole dans le ciel. Tak opravdu s tou hrou udělali nějaký fuckery, že to běží úplně mizerně a to se mi teda nelíbí, takže já zkusím stáhnout všechno o jednu úroveň dolů. Což je neskutečně komedický, když jsem to doteďka dělat nemusel. Ne, ty se to škube ještě, já snížím detaily a škube se to víc?
Nějaký memory, jako tehda zba to tak, já fakt nevím. Je to měsíc, co jsem to streamoval, ale běželo to líp, teď to víš úplně mizer. Já to zkusím restartovat po týmhle roundu. Píše mi, jak ty moje letadla se o to vůbec nezajímá, jako to, co se tady děje. Oh, hello. Já se půjde na levý flank, chápu to správně? Turfult chce násilí. Já to chci zkoušet, co to udělá. Já je tam pošlu. Takže co půjde? Handley Payton, ne, to je Viktor? Já se nepamatuju, jak se ty... Originálně ty bombardéry nazývají. Tak dobře, když jsme udělali trošku supply bugali, tak. And he's... Má jako útočit. Já on bude asi bombardovat jejich děla, ale to je vlastně správně, to já schvaluju. Už mě bombějí, tak kde mě budou bombit? No, to je asi, asi jasný, že jo? Právě, já jsem si moc nenechal zásob na... Já jsem si moc zásob na ně. Tak, funky trubička, zákop 1, zákop 2, funky trubička. No, musíme přežít ten low performance, já to budu muset nějak troubleshootnout, nějak, jak nevím jak. Každopádně můj bombardér zletěl pryč, ale oni mají tady bombardér, guys! Oni mají bombardér! A všichni moje letadla, no my ti na to serem, dík no. A dobře no, tak AIčko se naučilo bombardovat minomety, takže můj minomet bude umlčený. A moje pěchota bude taky umlčená, tím pádem jim naskáču do zákopu a prohraju. Konec hry. Absolut lol. Výborný. Že já jsem ty minomety stavil, on je prostě rozstřílil dělostřelstvem. Ty vole! No se to hraje ale mizerně tyhle v těch záškubách, co s tím je? No jasně, já teďka magicky za... Vole, to AIčko jde skutečně cheatuje. Oni si zavolají, ty vole air support, myslím v momentě, co jim se střelím všechny. Oni si je resupply, no. Tak jinak, tohle se nedá hrát. Quit. To s tím do prdele je. Na Mordrele jsme to hráli doteďka. Ne, to třeba to nebylo jenom špatně startnutá hra, já nevím. Tak. Nic. Já zase budu se znovu postavit ty zákopy do prdele. Ne, moje věčná smůla zase za poslední týden je. Všechny videa selhaly, let's play z Warhammeru budu muset zrušit, protože ten je naprosto katastrofálně sledovaný. Mělo to víc jak poloviční ztrátu po jednom dílu. A to je si to. Autosave, leden 1916. Draž mi říká, před měsícem jsem to dohrál na mnohem horší sestavě, než máš ty a v pohodě, takže to dojebal patch. Puf! Co
třeba se to teďka probere. Jo. Bitka, engage battle. Tak schválně si to stačilo jenom jako klasický, sprostý indický restart. Have you tried turning it off and on and off? A je dobrý, hele, teďka už je stejně prokletej celý záznam streamu z tohohle z toho, protože po půl hodiny jsem si jednou zanadával za hru a jednou jsem ji musel restartovat. To znamená, že lemingové, co mají 8 vteřinovou paměť, o tohle z toho video už vypli, takže teďka tady máme takový komorníčko se spolu. Ako hráš Rainbow Six Story díl je nejlepší hrát jako první? Přímě Raven Shield, což je trojka. Tam ty už jsou takový moc archaický. Ale, a už to by... Tadá! Tak hra prostě fartla při prvním spuštění, tak já nevím. Tenhle ten rok, 2023, jestli je něčím významný, tak to je tím, jak katastrofální stav má optimalizace her. Každopádně víme, že teďka nemá cenu stavět vůbec ty support struktury, protože AIčko je automaticky targetuje dělostřelectvem. Jakože je totálně zničí naprosto precizní artillery baráží a stojí moc supplies, takže postavíme elaborátní zákopovou síť. Firstlinery budou všechny upgradenutý. Join me. Hello. Ups. A taky to, má to občas jako zádržku nepříjemnou. Ne, už se to za... Tohle je nějaký super rychlej memory leak, hraješ minutu a přestane chodit hra, ne? Jo, a už je to... The fuck? Co to je? Ha? Musel jsem trochu dát ten úplně první Rainbow Six, se sedím jako nevidím zbavím ruky. To má jednička i dvojka jako ten problém. To má jak Rainbow Six, tak Rogue Spear. Čistí se paměť a je problém v registrech. Je tak dlouho, co jsem restartoval stroj. Ten sníh to dělat nemůže, ten sníh určitě není volumetrický, toho bych se nebál. Vidím ty cestovní zákopy, tyjo. Jdeme zbořit mlejnek. Ne, my postavíme zákop v mlejnku. What? Postavím, protože se mi ty hračky líbí. A jsou dráhý. Au rapport. Renfort, au rapport. Renfort prêt. On est arrivé. On attend les ordres. On arrive après la bataille, on dirait. Tady aby to fungovalo, každý zákop musí mít zákop za sebou, který nebude suppresnutý artilérií. A vím, že v pečnou se psalo dokonce, že snížili rádius. On est arrivé. Potlačovací artilérie právě kvůli tomu, že AIčko tím vždycky docílilo toho, že hráčovi zákopy byly úplně brutálně potlačený permanentně během útoku AIčka. AIčko si neumí dát friendly fair, což je samozřejmě trapnošť. Tak tohle je 28 z 30, to znamená, že už můžu umístit jenom dva prapory, no. Populačka vyplněná, čiže. Teďka se můžeme soustředit na infrastrukturu. A kurva, artiléria. Jaj. Artilérie stojí populačku. Ale víte, co nestojí populačku? Kulomet.
Přitom psali, že snížili efektivitu podpůrných zbraní proti kulometům a minometům. Nic, budeme šetřivý, begin battle. Vy si myslíte, že vyjde The War to End All Wars film od Sabatonu? Já bych tomu ještě tak... 3/4 až 2 roky. No já to fakt jako nesleduju ten vývoj toho, ale... To je trošičku větší sousto, si chlapci vzali, takže to nebude tak jako easy peasy lemon squeezy, jak si všichni myslej. Propadně já chci, aby jsme zbombili tu jejich artilérii, tak, tý pauze. To je tohle, to teda lehká. Říkám, že si zavolaj. Takže by šli taky na levý křídlo, to jsem opeměl trošičku líp. Já! Kommen Sie uns! Vidíte se, děkuji za Steel Range. Jo, mimochodem, když mi jmenuješ Steel Range, kdyby se někdo ptal, proč tenhle ten měsíc jsem neudělal Steel Range, respektive proč v květnu jsem udělal Steel Range. Jedu teďka na opatrnost, jelikož mám ten aktivní strike na kanálu, takže až září. Sice jsou předtočený epizody, ale nelajznu si to. Než by zase si k tomu sednul nějaký retard a dal mi strike za to, že tam mám nějaký specifický zásobník na kalachu, nebo tak něco. Tady tam mám třeba video, že jo, z Vánoc, kdy jsem k Vánocům dostal kalach, že jo. Tak. Enemy větroplach. Umlátit. Ta hra je úplně zajebana. Rozstřílet na hadry. Respektive rozbombit. Ty vole, a už je to mrtvý, ty vole. To to nedá hrát, proč? Chua! Nic, tu bitvu snad odehrajem. Nechci sratit ti. Tak, air superiority musí být, chlapci. Necháme si sestřelit bombardiéry. Absolutně elitní letání. No jenom, že teďka tenhle ten blbec si nechá ho naletět dozad a přijdu o dva handly page tady, ty vole. Protože ty mý absolutní retardy nejsou schopni interceptnout ty fokry, ty vole. Co momentálně mi to sypou tady, ty vole, do bombenšucu. Stoč to doprava, ty pojídači banánů. No už mi stihli se střelit jeden balon, takže nevím. Já myslím, že půjdou do levý, jo, půjdou levý křídlo. Tak. Fear rules the skies, já? A o co, že teďka moje bombardéry nemůžu bombardovat? Ne, bombardu. Teďka tam něco schodil. Takže můžu bombardovat naslepo bez pozorovacích balónů. No, jak bych se nedělal, že jo? Jsou to pomalu letící kraxny bez kokpitu, jo? Takže ještě aby neviděli ven, když se můžou doslova vyhnout ven. Za koho hráš? Je dobrá otázka. Chtěl jsem říct za ty naše, ale... I za to. Proti našim. Via the Entente. Momentálně teda konkrétně Francouzi, protože jsme na jejich linii. Tak jako trošku ty vlaječky tady mohli napovídat, no. Tak a borci se vracejí jako s bombovaním. Rozjebal jsem jim artilerii nebo ne? To je otázka. Tak. Protože jestli jo, kulomet dělá brr. Pauze. Ah, to držím S-ko, aby se scrollovala mapa teďka. Já mám takový tušení, že... Ještě mě napadá jedna věc, co by mohla dělat bordel, to vyzkoušíme po té bitvě. Že stačí se... Znáte to? Ne, furt tím fungují dělá. Vylíny, kurvy! Ale nešli po kulometech, takže kulomety, prosím, dělejte práci. To vážně, dělejte práci, protože oni mi teďka naběhnou do zákopu a ty kulomety rozmrdají granátama.
Jo? Jo, teď to jdu udělat. Teď to právě jdu udělat, já. Mě to tady visí, pavouk. Tak. Nebudete to mít takhle chybí, smrdi! Co to tady lítá? Obyčejný, jo, obyčejný. Dobrý, já už ten balon stejně nepotřebuju. Ha! Tak. Tady mi nenaděláte nic, hajzlíci. Jo, ale. Ha! Jedna věc. Tady bude daleko lepší, jak si mít ve velínu vojáky, aby mi tam nevlítli skrz nějakou mezeru v bitevním poli, protože ajíčko vidí i tam, kam by nemělo vidět. Ale tady jste bez šance, protože tady mám dvojitý zákop a aspoň jednu sadu děl jsem jim zničil, takže oh god, oni mi tady zabijou ty elitní, protože tam doslova umlátěj hordou masa. Ne, už mě to tady jak tam můžete do prdele kovaný dostřelit? Ne, prostě ne. Six Days of Fallu už já samozřejmě sleduju, teďka vyšly nový videa, který jsem ještě nestihl sledovat, ale rozhodně to plánuju hrát, protože to vypadá jako hra přesně pro mě. Jen aby to nebylo jenom bait reklamní, to bych byl velmi, velmi ne... Borci! Proč jste ještě ve vzduchu, když jste je přestali bombardovat? Evidentně tam mají aktivní... Proč jsou moje handly page ve vzduchu, když oni mají ještě aktivní artilérii? Evidentně se nevracej pro resupply. Evidentně jste jim tam nějakou baterii nechali, chlapa. Kurva já. Mač. Explain. Tak pozor, další hordy. Jasně, bombardou. Vážně to soprestne celý zákop, když to padá napravo od něj, hrodi do prdele! Prej, stáhli jsme tyhle suppression range. Leda hovno! No tady jste bez šance, tady jenom uvidíme jenom. Přijďte. Ne, tady to bude permanentně sepresnutý, takže oni doběhnou, prostě dojdou k tomu kulometu a rozházejí ho granátama, zhruba takhle. That makes sense. It doesn't. Ne, oni jenom nerfli direct damage, co to dává zákopu. A emplacementum, takže hej, my ten minomet jen tak nezničíte, hajzli. Já, on na ně dostřelí na ty zmrdy v tom předním zákopu, to je smutný příběh. No, ale vy musíte rozmrdat držku, protože jste tady borci dva elity versus jeden obyčejný, takže... Proč jsou ty handly page ještě tady, bratře? Zbytečně jsou tady ohrožený, je to drahý na resupply. Když je ztratíme, vraťte je zpátky na letiště, vy kokoti. To se mi nelíbí, jak tady na mě jako zíraj. Ale co o Němču? Němci si žádají ukončení agrese. Ale co pak? Dostali dotace na palivo, tak... Ale on se škube i to uhlíčko, kde není renderovaná žádná 3D grafika, tady něco šeredně špatně. Já to zkusím opravit full screenem. Major victory pro nás! Oh no! Stojí to jenom 70 peněz, replenishment. Je to stojí 7 kill. Květnový multiplayer madness někdo koupil. Jo, já prodávám květnový multiplayer madness, který jste si koupili v červnu. A já o něm nevím, protože mi Humble neposlal mail, že bych to měl propagovat. Teď vám říká, sorry, to je vlastně Ghost Recon, co hraju. Jo, tohle, no to je Ghost Recon, neplíst Rainbow Six. Ale pozor, na rozdíl od Rainbow, ty první Ghost Recony můžu doporučit, i když tam není weapon model vidět. Ale ty mise jsou skvělý. Došel jim rozpočet na armádu, já se nedivím, mi ztratějí teďka kolik.
já dostanu ještě supply bonus. Já jsem po té bitvě v plusu, protože jsem dostal command medaily, která vydělala 200 a bitva mě stála jenom 70! Funny! Ale to je smutné, pane Němčour. A teď to zkusej znova, o co? Ale nebo si zahraj, mě třeba bavili, když si je dobře namoduješ i ty Advanced Warfightery, dvojky konkrétně. Jedničky myslím, že jsem na PC neměl. Future Soldier to je taková tradiční, trošku taktičtější third person akce, se který se pak vyvinul Wildlands, no. Best deal in the history of trade deals ever. Let me tell you, this is the best victory we could have ever achieved. Believe me. Major Victory plus 14 minus 4. Gold rezervy plus 128. Funny. Dáte to, kuci, zkusíte to znova? Pozor, to je někde jinde. Ne, Lao Naretel. Jinými slovy, ano, zkusí to znovu. Já dám autosave, respektive manual save, nepotřebuji manual save. Čekaj. Kontrolujeme. Poslední autosave je 8.46, jo, to je po konci bitvy, takže. Já tak na nejdřív zkusím teda do full screenu. Klik, blik, blikni. Ne, furt je to zaškubaný. Decentně Alt F4. Tak. Raynor Teches AI na Advanced Warfighter. Jo, to je trash! Ty jsi schopnej tu hru celou vysolovat, jak je to AIčko absolutně neschopný v tom. A spustíme to znovu. Je to vůbec špatný na tom streamu. 260 lidí na Great Waru, tak chodili 4 kila na to, na tuhle hru. Ach jo. Ten Shadowban je brutální teďka na ten poslední týden. Všechny videa to ta o 1000 až 2000 míň, než normálně mají. Nebaví mě to dělat práci, kterou nikdo nevidí, když je založena na tom, aby to lidi viděli. Tak schválně, jedeme full screen. A nealtabujem. Ajajajajajaja. Lí kampaně! Všechno plynulý, menu funguje. Continue! Poslední bitva před únorem, který bude víceméně vítězný. Sojun! Haru! Zabotáž ze strany YouTube, tohle nemůže být, vysíláme na Twitchi. Jo, počkej, ty musíš o tom sledování, no jasně. A zažíval jsem to i minulý červen, ale bylo to z přechodu června na červenec, ne takhle brzo. Tak, jsme na mapě. Retilaon, ofensiva, engage battle. 74 core supply. Jo, jsme na tom v podstatě stejně špatně. Že se pokusíme. Máme taky elitáky. Pokusíme udržet trenky tam, kde mají být. Pokusíme. Kež by šli tou stejnou stranou, tyhle, tam už by ty zákupy byly aspoň připraveny a nemusel bych za ně utrácet, za ty lepší. Detva našel na mod na asi na ty Advanced Warfightery. A jak Raynor psal, asi už je to dneska Abandonware. Přitom ty hry zas tak starý nejsou, jo, beru Abandonware jako hry z 90, který už nikde nejdou koupit. Tak, a plynulost máme zatím a možná budeme mít i hranatost. Tak, jak to vypadá tady? A AIčko, budeme bránit AIčko. Jenom z jednoho směru, ale. Smím navrhnout. Jste pryč. Jsem-li tak smělý? Tento zákop bych pokryl tímto zákopem. Hrbe oblasti. To je takový provokativní. Je Battle for Middle Earth 2 Abandonware? Víš, že možná jo. To si myslím, že už se nedá koupit. Když sem to dáme, tak odbžu. O! Ne, a už je to zase v prdeli, už se to zase škup. Tak tohleto je ten nejrychlejší memory leak, co jsem kdy v jaký hře zažil. Že to spadne prostě na 20 fps po minutě spuštění hry.
Já zapnu to AMD FSR, jako to nejde. A to bude nekoukatelný, mě budou bolet oči z toho. Nic no, jenomže podívejte to, ten obrán. Ale teď to repli... Ne! Jesus Christ, budeme schopni se to sekat. OK, tak to je něco inherentně v kódu té hry špatně. Alucardovi to dělal Gothic a několik dalších her. Ale víš, tady je problém, že ta hra to dřív nedělala. Já si tady hezky se zpátky na maxuju grafiku, protože proč bych se snižoval. Kubou se i subové dole, no protože mi to zabíjí encoder, že jo, ten leak. Když to rozhejbu. Jsem to zvýšil a jde to líp, ty vole. Děsivý. Tak. Dáme kam. Jsem tam nechtěl umístit hro. Se to škube a já nemůžu ani budovu umístit tam, kam chci! Rubička přátelství s kulometem. Tady bych byl úplně nejradši, kdyby zaútočili sem. Tady je tak krásně postavená už i ta základní síť zákopů. Já udělám trošku konzervativnic a namíchám to líp. Battle for Middle Earth can be recovered by other memes. Vy, mám je na svém G disku, Vixi. Gigi. Buďte tam, protože velín musí být odvelen. Tak jeden střelec sem. Tak, ale co to Ačko? Ale tady se dá taky vymyslet lec jaká fajné obrany. První, druhá, třetí. Tak, frontálky necháme nepropojený zákopy. Teď jim tady trošku zatopíme jedním z... Kurve! Jedním pokročilým propojeným. Trubičku lásky. A lásk a něhopál. Tak, necháme jako primárního střelce eliťáky a jako zálohu do melee kombatu profesionály, neboli prostě obyčňáky. Ať tam máme nějakou logiku v těch jednotkách. Jak dlouho je ta hra od peče? Pojďme na pana Steama. 30. května. Update 1.1.3. Přidali tam... Dostřel minometů, aby byly efektivní proti tankům a pár opravnou bugů. Další update 1.12 byl 18. května. Mně se škube i plocha, ty vole. Nějaké extra prokletí to. Když... Lé. Most. Hra cítí přítomnost paní Čestekov. Jesus Christ, a ten fort jsem úplně zapomněl. Jo, a headquarter nám teda budou chránit tady. Máme kníráče sem a sem. Regultrup. Tady bychom si mohli udělat centrální obraný minomet TM. A to nemůžu ani kliknout, tyhle, na přepnutí výstavby těch zákopů. Prostě jenom komunikační zákopy. Umístím zde centrální obranný minomet trademark. Ne, já to vyknedlím ještě víc, já sem umístím dva. Sem artilérie určitě nedostřelí. Nesmí. Já jsem umístil balony, že ne? Říkám, proč mám tolik resursů, ha. Já umístím jenom jeden. A když se nebudou hejbat tady, tak to znamená, že útočí vpravo. Simple as. Tak, tady zaopatření už jest. Ale určitě by se nám tady hodil jeden odloučený přídavný zákop, když mám ještě populačku navíc. Regulární žáby.
Nepomohl by restart PC. No to je pro stream i záznam na hovno, ano, říkáš to správně a je to věc, která mě samozřejmě napadla udělat, ale I don't wanna. Když si uděláme ale přípojku. Kurva, ale ono se to nedá ani postavit, jak se to gribe. A co by to bylo za přípojku, kdybychom tady neměli další trubičku zkázy? Musíte to stavět, musíte to gameovat tu hru, jo? Tady nejde o to postavit jako historicky autenticky. Ty zákopové sítě vy je musíte stavět historicky autisticky. A jakož tohle stojí jenom dva kredity. Tak já to tady stočím jak točenáš. What did you say? Já nevím, Raynore. What did I say? Ale, že tak na to koukám. Tady by mohl být ještě jeden zákop. Jako provokativně tady. Elitníma kníráčema. Tak 165 rezervy si necháme na poletuchy. A já myslím, že můžem. Kulomet, minomet, kulomet, kulomet, minomet. Drsnej, drsnej, měkej, begin battle. Mac fucking had it, exe, přesně. Lord Horatio Herbert Kitchener. Dneska jsem se renderoval video, jo, jako. Patroni už ho mají, myslím, že bude pro spousta lidí zajímavý, ale... Hele, teď to zase jde? Teď už je to zase dobrý! Tak kurva, co? A asi půjdou doprava. Tak, pošlete letadla. Jestli nepošlou letadla, já je zbombím úplně na hadry. No, chcete můj balónek? Budou doprava. A škup jako svině. A bum, o 30 fps dolů. Tohle není normální. Vykresluje se furt to samý. Ajíčko má, dělá jednoduchý výpočty a tohle má krámy těžký. To jsou takzvaný kreténi, jak jsem měl v Battlefieldech, kdo pamatuje. Tak, a Turfult rozhodl, že Jose nepřijel, takže jeden bomby. Koukejte, jak instantně to ajíčko pošle okry. Jenom jsem se nadech a řekl, že pošlu bombardér. Ty vole, ty předvídatelná mrtko. A půjdou doleva. Že já prostě nechci, aby měli letadla. Já už vůbec nechci, aby měli artilerii. Házej! Jdeme něčej balonky. Tyhle se prostě odpojí, prostě ignorujte ty vole! Víš co to je eskorta? No evidentně ne. No a nechaj se střelit ten balón, jej. Až teďka to nasypou do toho fokra. Netref jej. What a beautiful day to have a curse. Vaše ajíčko se domykle... Proč nestřílej? Proč nestřílíte? Proč na něj jenom čumíte? No už jim to došlo, že je to asi nepřátelský letadlo. Jo. Šup. German fighter killed. Teda, co si budem, ty jejich letadla mají taky Glorious AIčko a jim tady bombardují dělostřelectvo a oni... French fighter killed.
To jsi nechal, blbečku. Tady tenhle se taky nechá. Bože, já mám tak amatérský piloty. German fighter killed. Mám odejmulý dělostře... Ah, the common. Ne, neodejmuli jsme jim dělostřelectvo. Actually nás... Co to kurva je za baráž, že nás to tak vraždí, ty vole? Chlapci, je to jasný, vy to budete chytat, jak to na to koukám. A teď na to koukám, v téhle armádě oni mají i eliťáky. A něco si zavolali. Určitě něco, no jo, já nemůžu respondovat, protože... Aha. Taky milujete to, že když nepřítel zničíte a dělostřelectvo, ale on ho má víc? Na co mají ty stíhače teďka, by mě zajímalo. Aby nestříli, jo, oni stříli. Chudáci ty vole, jak je obíhají v těch zákopách, a je po kulometu, protože přiběhli eliťáci vole s granátometem. Tak, no, jo, mohli bychom tomu vlastně technicky říkat granátomet, protože ta frekvence, se kterou to hážou, ty vole. Na Steamu první Ghost Recon za 9 euro. It's a good game! Tak, tímhle rozmlátíme držky, další kulomet v prdeli jenom díky hře. Ale hele, další zákop, co kryje ten druhý zákop, který je krytej třetím zákopem. Váš útok brutálně selhal. Teď na mě budou koukat ze zákopů tady zmetci, protože tady borci to nemají šanci utíct. Můžu jim říct retreat? Ne, oni vlastně se nesmíte stáhnout z melee kombatu. Melee kombat zasa... Kam, co to děláš? Skutku? Proč moje bombardéry mají potřebu zůstávat na bitevním poli bez bomb? Nebo jsme přiletěli ten druhý? Já jim nemůžu zadávat rozkazy. Jako chlapci, jděte to zbombit znova, ta dělostřelectvo tam evidentně ještě je, protože mi teďka naházeli do držky granáty a házou mi další granáty do držky. To mi jdu satizmicky bombardujou. Máte palebnou lajnu na ní, jo? Máte! German surrender, German surrender. To jsou eliťáci, bíte je, urvěte jim koule! Ukostím ho prdel! Ivek Winchester mi neříkal, no tak... Brevity kód ještě neexistoval, že jo? Teďka na sebe mávali rukavičkama v těchto z těch situacích. To ale chlapci, jste mrtví. Tady domlátili, dobrý, co dál? A, masivní charge, dobře. Jeden prapůrek. And finished. Pozor, vidím enemy fighters. Jo, hovno. Bomas. Ale já nechci. Jdi do prdele. Jak dlouho se refuelujou ty stíhače, ty vole. Co, jak mi zničí všechny zaopatření, o co? Tak po čem jdeš, ty zmrde? God was gonna go? It's not the God girl I wanted. Pozor, oni se to pokusí teďka tady prolomit. To je dobrý, ale tady jsou dva krycí zákopy! A tady to od nich žereš, zmrde! Om nom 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 nom! A jejich artilérie dostřelí skoro na můj command bunker, okej. Okay. Vím, tohle prošlo. Co dál, my German friend? Co další tady budeš zkuset otrkávat? Ah, charge! Taky možnost, no. A děti došly náboje, zmrde! Teďka 10 artilérií na tenhle zákop za 3. Nemusím ani odpočítávat. Tak ale mají jenom dva emplacementy, ne? Tak už to sypem, kucí. To sypem, papejte. Moje zákopy jsou krytý jinýma zákopama. Který jsou krytý zákopama. No, mi tam stejně vlítnou do toho zákopu. A já je nemám napojený, takže mi nepřelezete do jiných, vy krysy. Neprošlo, co? Zmrde. Já můžu udělat ještě jednu věc a udělám to.
Já si ty zákopy dobiju zpátky. Ale au! Ty vole, 3 artilérie na jeden zákop. Není to trošku overkill, Fricku? Ty vole, on to tam přežil. Borec! Tak jen play tvej zvedne, já se tady jdu vzít svůj zákop zpátky. Attention, sur la ligne. Taky tam ten minomet ještě mučí. On a de nouveaux position de tir. Co? Jak rychle myslíte, že mi hodí artilérie na ty útočící pěšáky? Formace, chlapci, vy jste v pochodové formaci. No tady je jiný problém, ona přijde další útočná vlna! Attendez les ordres. On doit tenir cette position. Všechny artilérie na ně. On veut cette position. On tient. On tient cette position. Tak moje posily byly automaticky totálně rozdrcený. Attention. Ne. On to se bralo ty. The AI still cheats, as you can see. Stihli tam vlíst. Chtěli tam líst! Dělo, oni si tady chtějí vyplýtvat asi hodně těch svých my boys. No tak máte nový zákop, doufám, že jste na to hrdý. Ale hádejte co? Nemáte komunikační zákop, abyste se spojili s mýma? Proč mě bombardujete? On a de nouveaux ordres. Préparez-vous sur la ligne. A teď si jdu pro ten zákop, já! Jo, pozor, chlapci, opouští za to nebyl pechytý. Dead! A mín taky možnost! A naprosto nepředpovídaná artilérie přesně tam, kde mám movement command svých vojáků, co? Jop, ajíčko cheatuje, pořád monitoruje hráčovi kliky myší. Což je strašně trapný a cheap. Pojďte si přes držku dát. Tak, ajíčko, jsme připraveni na další vlnu sraček. Vlna sraček. Tak, kde to bombardujou? Tady? Samozřejmě tady. Minomet ještě sedí. Kulomet, máš práci. Stávat! No proto. Prej, už jim nemůže zbývat tolik rezerv. Já si to taky myslím, pro boha, proč to na mě posílají, proč to nevyřešil jako ten předchozí útok, který totálně selhal. Ale tady můžeme mít extra troop piece. Key ghosting, yep. Tak si tomu terminus technicus říká. All of our pilots have been shot down. Já jsem neposílal žádný další. Něco mi říká, že ty letadla jsou absolutně bugnutý. The Germans are out of bullshit. You have run out of the bullshit, German boy. Lomety britská nebo francouzská výroba, Vickers. Pane? Počkej, jestli to bude. Nevím, oni ty modely jsou takový za tu dálku, těžko rozeznatelný. Zo. Ok, tohle mě bude stát trošičku víc, než jsem tady vydělal. Ale masa máme bonus supplies. No, Němčohry to stálo litr. No, to nebylo Major Victory, ale jenom Victory. Kolikže jich cíplo? 8500 jsme jich zabili. Ztratili dva stíhače stejně jako oni.
Did you know? No, I did not. Mě zajímalo, jak funguje jejich zlatá rezerva, teda když se tohle to děje. Já, takže mi to stalo 60 zlata. A minus 139 global supply, jsem měl plus 200 za to, kurva. Tak, máme únor. Rezervy research pointy, tak. Pojďme cestou tankovou, trench reinforcement. A to super trench. Tak, jaký máme event? Proveďte třídenní bombardování. Třikrát. Třídenní. Jeden tah... Hro, jeden tah je... Měsíc, já myslím, že to nemáš úplně vymyšlený. Tak, po co se chlapci pokusej teraz? Tady stále slabý kokot. Jejich jednotky zůstávají ve Vervance a Laonu. Retel drží, tady morálka padla. To tady. Žádný pokusy nevidím, který by mohli za něco stát. Rétel stojí. Říkaj v tom Brown Conversion, jak to je. To jsem. Bezestrátový. Tak, to jsme si vysloužili dobré věci. Pojďme posílit Rétel, ať vydrží líp. Vital. Pořídíme si novou siege baterii. Kalá. To nebude úplně kohezivní, ale mě to vlastně nevadí. Tak, you are French now. Na cooldownu. A tyhle nejsou na cooldownu. Mí to něco... Umí to čarovat? Sabotáž neu. Je to asi pre-battle bombardment. Rašmit hru zkusil na 15 minut a jde mu to bez problému, tak to jsem asi prokletej fakt. Nebo už mi hoří počítač, já nevím. Vzdávám jakýkoliv naděje na život. Take me, death! Jo. Pokusíme se v únoru udělat eine kleine offensiv. Bylo by kde? Kde jsou Němci nejslabší? V Areburgu mají pouze dva kor. Tady máme 4 kor. Takže bychom udělali malé bugalu v Sareburgu. Bychom je trošičku vyděsili. Jo. Minor loss. Tak moment, hro. Už bychom tady měli prohrát. Je to 4090, to vůbec ne. To je marketingový bullshice. A ne, já to nechám bejt. Pojďme do března 1916. Já hraju ekonomicky. Enemy spy detected. V Metsu.
Oh dear! Z Velván se opět pokusí o Rethel. Ale v týhle z té frontičce už mám postavený zákopy. Ajajajajaj. S tou jejich minus 15 morálkou se to pokusí, jo? Budou mít snížený HPčka, borci. Litest engage in the battle. Ne, žádný lesní taktiky. A ještě dneska bylo mi pěkný video, hodně mě dostalo, jakož mi připomíná moje první začátky z Rama. Yes, opakuji, jak už jsem tady říkal. Dneska jsem pro Patreon, Piky a YouTube membry vypustil video, které by se dalo označit za ludologické. Ty vole, on je v březnu ještě sníh. Ne, počkej, on je únor, já jsem vlastně udělal. Ne, on se přepíná až po konci v obou tahu. Takže, jak jsme to tady měli? Udap. Jo, to je ono. To je ono! A hlavně mi může ještě víc upnout. 20. Übertrench! Übertrench! Und also... Übertrench! Jsou nebo budou veře devil? To volá, nevím, jestli jsou mariňáci, ale blíží se nám rok 1917, tak Američani eventuálně vytáhnou prdele a vyrazej. Protože je březen sníh, to vůbec neznám. Teď jdeme stavět. Nebo takhle nejdřív rozmišťovat. Knír. To jsou ty, co to vždycky schytávají za všechny. Knír. On attend les ordres. Limstosh. On arrive après la bataille, on dirait. Tak, zbývá nám 6 knírů k deploymentu. Tak, basic boys. Renfort prêt. Renfort au rapport. On arrive après la bataille, on dirait. On est arrivé. On attend les ordres. Au rapport. From 3 days of siege barrage, cannot do. Renfort au rapport. Točili ma tenhle trench, ani nevím, ještě 3 volné sloty, takže 1, 2. On arrive après la bataille, on dirait. On est arrivé. On attend les ordres. Výborně, každý třetí koment je Sabaton reference. Dáme si tady pár růžiče. Ty růžičky přinášejí siege equipment a siege equipment je 8 věc. Těch útoky na tenhle ten... Ty vole, se ani nedá otočit v těch škubech. Co to ten retard dělá? Ale kreslí si zákopy. Už neuznáš umění. Nejlepší místa na umístění braných hraček. Já bych nezapomněl. Bylo balonno. No my můžeme. Nemůžeme dát třídenní bombardování. Spendem to před bitevní bombardování. Tak il balon. Jenom na pravý křídlo, ať ušetříme. Ve hře něco nového od posledního streamu. Performance problems! Takhle špatně to nešlo dosud, Tara, jestli chceš vidět tohleto. Minoritní metáč.
Kapku. Ale hlavně oni útočili té malou vervou. Tady. Tady jsem se... Lepší zaopatřeníčko. Já můžu dát minutu. Tady nepotlače. A kul. A už jsme chudí, no mry, no tak kratlo, bylo moc supplies, oh fuck. Tak pojď. Teď jsem zvědav, jak pokaži. Ale onen auf. Krásnič baráž jede. Ičit, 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 ičit. Zničili jsme dva comp trenče a dva firing trenče. It works! Umíme obléhat, čmoudi. Oh, já můžu za 200 supply udělat siege strike, za 200 supply. A vypadá to, že chlapci půjdou zase na ten lepší levej flank. Jdem, hele, letadlost. Ale ne, oni jdou po mém jediném balónu. Já se nenachytám, zmrdi. Já vám to na tu gotu pošlu. Jo, půjdou doleva. Tak jak se tady máme, chlapci? Good morning, Vietnam! Křížové krytí přítomno. Nenávist přítomna. Kulomety, minomety přítomny. Jejich dělostřelectvo bohužel přítomno. Balónový hejtři, ty vole, koukej, tam je plop. Vám, že jste na to hrdý! To je za minus 130, ty vole, to je pěkně drahý. Je ve hře San Chamont? Yes. Aspoň myslím. Mají ho tady na obrázkách, jako dobových fotkách, takže... Ne, že bych to respektoval jako funkční tank. Protože není. Už jdete? Tam budem? Tak přes. Jde do prdele, prosím. Já nesmím povolat tyhle antibalón letku. Jsem antiflieger letku. Tohle je dobrý takový bugalu tady. Germans, where are you? What is this? Is it bomba? It is bomba. A to Turfut říká... Perish! Preparez-vous pour la mission anti-aérienne. Veda, letíte přímo na něj. Tak, borci, do práce. Tak, šikana! Čtyři! A je po něm. Za kolik je gota? A už to bomběj, už to sypou, ty vole, jak široká je ta lajna. Hajne kleine kokajne lajne, ty vole, jo, tohle je ta strana, která posílá rekruty, tady vlastně ani veteráni nebudou. Trasírky svaté, jak beautiful to je. Zákop kryje zákop. Takhle se to dělá. Kurva, já jsem tak rád, že jsem tady udělal ty zákopy vylepšeně. O kurva, oni rozšířili lajnu, ale já taky zmrdím. Nelez mi do zákopu, zbrde! Kulomet se ani nezastřílí, je permanentně se presnutý a rozházeli ho granátama, hajzlové. Chlapce, a oni vám běžej do zákopu! Kulomet, máš taky bránit svůj flank! On Kulomet to sere. Nechal na pěchotě, debílek. Ale jo, naběhněte s rekrutama do elitního zákopu, mě to nebolí. No, tak jak se máme. První vlna jejich dopadla... Polovinu spotřebované síly! Hej, máme air superioritu, že bychom krochro udělali trošku krochro.
chro. Chro, chro, chro. Chválně si pošlou něco proti tomu Handley Pagey. Handley, já říkám Handley Page, ale on to je nějaký French bastard. To není Handley Page, ty vole. Hello, šedý mužík. Taky chci poděkovat za vydalo nepřátelé gamingu o kvalitně zpracovat. Teď to spojilo, jak se to jmenuje. No to vlastně lidi ale můžu vidět. No po něm. Save Mr. Bomba. Mr. Bombastic. He's fantastic. A my s tím odletět. Přijdu o bombardér, je, to mi bude stát veškerý můj kredit. Tak, meanwhile... Oh no, oni jsou in the zákop, exe. Zase rozházený kulomet granátama. Přesně tak, jak by se to nemělo dít. German infantry surrendered, ovšem. German fighter killed. Good, máme air superioritu. Ne, ještě ne. Ne, já přijdu od toho svýho stíhače. Protože jsi mu vystrčil prdel takhle, ty debile. To je sračka! Ale já na to... Mám letiště, ty vole, na tomhle tajlu nemám, co? Tak dobře, Němci spotřebovali více, jak polovinu jejich síly. A kňučej, tak kňučte. Frajce si právě pořídil piky, tak se na to video těší. Fakt, že jo? Fakt, že jo? He speaks the truth? Tak, ceasefire, chlapci. Continue, plusím. Victoria. Leluk. Tím pádem se pan Šerý Krysák stává dnešním Chat Kingem. A je to Major Victory. Plus 6, minus 8. A ano, vyděláme si na tom. Nakopal jsem jim prdel a ještě jsem na to vydělal. Mezitím Raynor likviduje pirátský základny v X4. Of course you are. Stonks. Piky nebo Patreon? Já upřednostňuji Piky, protože zrovna mi teďka jeden člověk psal mail, že zrušil Patreon a přešel na Piky, protože na Patreonu mu normálně nefungovaly příkazy platební. Ukrajinci vydali teaser k jejich ofenzivě. Tak samozřejmě oni s tou válkou zacházejí, jako kdyby to byl Marvel film a spousta mimoňů na internetu taky. Násilí na primárním monitoru, násilí na sekundárním monitoru, ideální situace. Imagine, že děláte filmové upoutávky na reálný ty vole válečný tažení. Oh, oni útočí i z Laonu znova na nás. Oni opravdu tenhle ten měsíc zopakovali ten útok do puntíku. Já si ty zákopy upravím. A Piky je samozřejmě česká společnost. Ano, ano, ano. A mají daleko lepší poměr než Patreon. It is correct. The English wins the battle. Tak, tohle byla ta těžší varianta, kde to do mě posílali ještě ve větších počtech. A tady mají ty elitní infanterii, takže ty vydrží trošičku více. Ano, ano, šlo to z našich hechtáků Vixi, samozřejmě máš pravdu, ten trailer jsme zaplatili i my. Dneska to nevypadá na verde. Jsme teprve v polovině streamu, myslíš, že to nevíde? A rozhodně nechci vidět 15 FPS Verden tedy jako. Tak. Jak jsem tu tady nechal z minule? Já tady mám ty gigachat zákopy vlastně, že jo? Ty mě ohrožovali nejvíc. Tady ten zabrali, takže já z tohohle udělám giga trench. Z tohohle udělám jenom better trench. Deploy le troupe. A já je jebejtnu, nebudu pořizovat balón. Že balón sucks. Opět nemůžu posouvat, jak se to... On est arrivé. On attend les ordres.
On arrive après la bataille, on dirait. Au rapport. Víme, jak to na mě budou zkoušet teraz. Renfort, au rapport. Renfort prêt. Bezpečný velín je spokojený velín. On attend les ordres. On arrive après la bataille, on dirait. Pořád více FPS než Warcraft 3 Reforged. To mi neříkej, že to dneska běží tak, jak to běželo, když to vyšlo. Come on, to už s tím museli něco udělat. Že jo. Že jo. Tak, vzhledem k tomu, že nebudeme stavět balon, což máme kilo navíc, takže další dva dny bombardování před bitvou, protože mám rád výbuchy. Zejména, když se týkají mých nepřátel. Tak, a když si tady postavíme kulometnou síť. Druhý kulo. Třetí. Čtvrtý kulomet. Pátý kulomet. Šestý kulomet. Já vím trochu moc. Tohle by mohl být bejtovací zákop, prázdnej. To by mě zajímalo, jestli na to ajíčko bude reagovat. Zkusíme udělat bejtovací zákop. Si rozbijeme ajíčko. Bejtovací zákop pod kulometem a dvojitým minometem. Pok, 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 pok. Tady není zrovna... Jenom je, aby aspoň jeden z nich nechytil. Ne, nepůjde tak, jak jsem původně plánoval, ale neznamená to, že nebudu zmrt. To ajíčko si to zaslouží, kurve. Já tady si udělám ještě další výhybky, protože tady tyhle ty zákopy vůbec jako se nezúčastnili mýho... Ne, nespojovat zákopy, polezou mi do nich čmoudi. Třeba z ofenzivy bude livestream na Netflixu. Asi bratře. Cheese. Počkej, my ještě nemáme doplněný pěšáky, budeme utrácet zbytečně. Žába, žába. Poilu, poilu. Okay, ještě 5 prapůrků můžeme nasmažit. 9. Do džebejtu nic. Tady potřebuji ještě střelce jedny. Tak. All troops deployed, sa! Vibe check kulomet by to tady ale taky chtělo koukat. Kulomet Vibe Checker 3000. Tak a tady ještě nemáme trubičku lásky na levém křídle, že jo? Ty tady minule fungovaly úplně gloriously, takže pomenou. Tak a jsme ready! Preliminační bombardování zahájíme. Prepare for combat. Ano, ta hra se seká i v plánovací modu, kdy se nic neděje. Je to prokletý. Oje, Dělej, dej mi killfeed, brácho. Kulometný hnízdo, oh yeah. A to je všechno, zničili jsme jedno kulometný hnízdo, který nás nebude vyzývat, protože jsme doslova zakopaný. Čekáme na ofenzívu. Každopádně. Trfult je lišák. A nemá rád jejich dělostřelectva, takže... Chargez les munitions contre les armes fixes. Chargez les bombes lourdes. Ordre d'éliminer leurs pilotes. Tout ce qui vole dans le ciel est une cible. Samozřejmě automaticky ajíčko spávnulo Focke-Wulfy, když ví, že nemáme žádný letecký cíle. Já doufám, že mi bystro očka nadělají mnoho škod. Myslíš, že to je čistě šroubané tím, že lidi u Let's Playu se podívají na první díl a pak je to přestane zajímat. Pozor, to není jenom o tom, že jako se podívají na první díl a přestane to zajímat. Viděl jsi sám v komentářích,
a i v poměru lajků v tom masivním boomu, že je o to opravdu to je pilot to, co... Já to byl... But he's dead. Že ten zájem je naprosto obrovský o to a byli všichni naprosto nadšený. Takže buď se to, jako je to brutální Shadowbane, se to k ním prostě ty další epizody nedostaly, jakože zilč nula. Protože bych řekl, že zejména u toho Ghost Reconu, teda, že jsou ty epizody lepší a lepší. Ale prostě je to, jaký to je, no. Prostě chcípne to, brutálně to chcípne to. Merdy. Oni to schazují úplně randomly, ty bomby, co? Ne, tohle šlo do nějakého kopu. MGNS destroyed, hihi. Nice. Bílejte se říkat, když jsem se díval na díl, kde si představoval kosu, tak to viděl i můj budoucí tchán a chválil tvoji znalost a byl překvapen s alternativním nabíjením. Jo, ty myslíš stripper klipem, oh Jesus Christ. Následně mi vypadá své zážitky z toho zvaně, tak to mají asi všichni naši taťkové, strejdové, dědové v některých případech. Tak. Air mission dokončeno. Ty vole, ale ty cheaty toho ajíčka. Odletěj sopvite na refuel a Gota. Ale hádejte co, Gota letí na pravý křídlo a oni utočí na levý křídlo. Tak jdem na to tak, brutální artillery. Protože moje bombardéry absolutně nic nezbombardovaly, již tradičně. Refueling, dočkám se ho? Asi ne, co? Ono mi to vycházelo přes den kolem 12, jak to mohli přehlídnout. To není čas, při kterým vydávám videa, sníky. Jo, oni nestíhají s těma svýma dělostřelectva. Pozor, oni si dávají krycí baráž, oni se naučili kouřáky. A bude vám to k něčemu, chlapci. Ale utočit teďka přes daleko širší frontu, jenom já mám daleko širší a efektivnější zákopovou lineu, jinými slovy, it's not gonna help you. Jo, chlapci se tam drží statečně, ale bohužel dead. Takže poslední byl třeba. Tak, bum, resupply. Ne, nepovolí mi to další air support, nevím proč. Co líbí, jak ty fucking wolfy nevědí, co dělat. MG nest lost, někde jsme přišli o cool met me. Jo, vím kde, Gotha tady dělá bugala, už se vrací naštěstí. A ty moje dva blbici tady budou prostě poletovat, protože jsem si, že je něco rozbitý na té hře, že... Si to nejtím, že jsem načet save před patchem, já nevím. Měsíc starý. Pravil mi, že jeho kolega byl úplně v pohodě prostřelil z boku kolejnice a jednou tam pustil plný automat a že zbraně slezla barva z hlavně. To je normální, to se mi dělo i... A full auto to nebylo. Stalo se mi to u Lee Enfielda, když jsem dělal Mad Minute, tak mi z toho začalo normálně z toho dřeva, tý strezin. Co mohl po stylu craftingových her normálně tahat lepidlo ze dřeva. Rezinový. Co řekl Fokkebus? Ale to nejde takhle zaujímat. Fokker jsem chtěl říct do prdele. Takže já jsem spíš na tu druhou světovou, než na tu první. Oh, you're so funny. Don't perish. Ale ten Boltgun LP ukončím koncem první kapitoly. To nemá cenu vůbec natáčet. Prodělávám na tom brutálně, jestli se na to koukne jenom 1000 lidí za den. Jo. A vydal jsem to v sobotu a je tam 16... Ne, pozor, tam byla jedna věc, já jsem si teda myslel, nevím, jestli zapletu. Když jsem odjížděl do Brna, tak bylo 1600 a vrátil jsem se z Brna, bylo tam 1200 sklednutí. Tož YouTube vím, že odmazával sklednutí na videích dřív, ale nevím, no. A u Mozinu je normální, že se člověku rozpadá v ruce. A tady si někdo chce dát do držky s náma, aby jsou reguléři proti elitákům a regulérům, takže to taky vyhrajem. A Němci už mají polovinu totálně spendnutou, takže dobré.
Hejte, pořád může být Švamberg z novinek, který napíše o Panzer 2, že je Panzer 3. Nebo ten podobný článek, jak lidi sdíleli. Že sovětský tank T-34 a byla tam americká T-34, pro nějaký blbeček dal do Google T-34 bez pomlčky a dal jako obrázek do novinového článku. První tank, co viděl s označením T-34 a byl to americký prototyp, že jo. Je neuvěřitelný, jak jsou novináři neskutečně blbáče, leď lidská. Ne, tohle to bude... Ale hele, switchnuli pro jednou, uvidíme, jestli bude fungovat jebejt. Kurva, eliťáci, tak to mi úplně vygumujou ten kulomet, koukejte. Blalalalalalala. Yeah, no. Ale neměli by se dostat do základu, nedostanou se, ale teď mi to tady nasypou. No ten B-point, jo, ještě tady jsou záložáci, dobrý. To bychom měli udržet úplně s přehledem. Hele, it's jebejt time. Jo, tady mi Gotha rozbombardoval ten jeden z důležitých kulometů, co tady měly být, kurva. Tak jsou v jebejtu, protože se tam dostali úplně bez problému, no. A co se presnu tým minometem, lul. A tyhle mi na ten minomet úplně přesně běžej, hej, guys, práce. Why are you ignoring it? Elite French infantry retreated. Oh, fuck off. Dobře, no, tak já si evidentně budu muset poslat tyhle ty posily. To mě teda těší. Já si ten zákop, protože jako hodlám vzít zpátky, soudruzi. Ne! Tak jsem se nemusel posílat, vy blbý frickové! Cody říká, nevím, jestli ti to mám pár fun příhod, když jsem s Ukrajinem Army dělal opfor a nejde to nic, co by ohrozilo mou kariéru. A jest, tvoje příběhy z Vrbětic. Oh no, Cody. Chceš snad Cody říct, že jsou úplně trash? Jako byli po celou dobu existenci jejich země? A, ale na tom už jsme vydělali. To mám medaile za 3 kila, oh yeah, a 125 supplies. A je to stál litr. A nějakých 6000 mužů. Major victory, skoro great victory. Takže Němčor se tady rozbil úplně gloriously, oh yeah. Libava, sorry, Libava. Když 40 let do roku 1250. That's not even funny. Plus 209. Na global supply dolů, ouch. Tak, quest dokončen. Siege Barrage. 800 supply jsme si za těch pár bombardačních misí vysloužili, což je excelentní. A vítejte v březnu 1916. Vyskoumejte kamarádství a postavte kantýnu první úrovně. Hej, na to má... Kamarád je umím a kantýnu můžeme postavit taky. Ok, není problém, ale my jdeme do... Kurva, to stojí 3 research pointy, nevadí, počkáme si. Příští tak postavíme Bunkersicht. Se těším na tvůj názor na Diablo 4, já už jsem ho ale říkal v pátek. V pátek jsem ho streamoval. No, ale nepřišel nikdo, takže pravděpodobně jste o tom streamu ani nevěděli. Záznam vypustím z dneška na zejtřek. Chtěli, až skončíme s tímhle. Okej, okay, takže postavíme kantín. Tak, kde budou točit teďka? Hele, jejich Big Dick armáda je pořád u Retelu, jo? Ne, kantína. Plus 10 morálka zmrdi. Vlastně. A supply depo. A letiště tam postavím, zmrdi. Protože se toho co? Nebojíme. Retel bude naboostovaný jak cíp. Tak, další nějaký pokusy? Nic.
Já vím, že jsi v pátek byl v Brně, Signor Angelo, včera jsme se o tom bavili. Už tady mají 9 zborů, ne, pořád 7. Takže jediný místo, kde Fritz může stále útočit, je stále Rethel. Škoda, tady není nějaká jednotková permanence u těch borců, protože ty už by byly super mega, ultra mega přísně elitní. Ty vole, já mám takových supply a já bych něco pořídil, že ty supply jsou do bitev. Můžeme víc utrácet v bitvách. A nejenom to. My můžeme udělat ofenzívu. Ne, nebyl jsem na leteckým dnu včas, ale zrovna ten den jsem měl práci. O to víc mě sere, že tam byl hranatej lord se na nás podívat. Čáslavy, což je škoda. To já to mám doslova 10, no dobře, ne 10, 20 minut autem, no tam. Protože jsem viděl, že asi na Instači dával fotky z Čáslavy. Bohužel, Torfold byl na jiném questu tenkrát. A nevím, kde jsem byl. Už teďka fakt si nepamatuju ani takový základní věc, jak jsem vytížený. No, až příští týden skončí v neděli ve 3 hodiny k mochu v kolí, nebo ve 4. To bude takovej ty vole odfuk, já ty vole, příští neděli bude stream nějaký vyloženě pro radost. Bude takový big happy, až to bude všechno za mnou a konečně už se budu soustředit jenom na grilovačku. Nebude stresu taky dost, ale... Elder Scrolls Online? Já to Vixovi slibuju už strašně dlouho, že spolu budeme hrát Elder Scrolls, to je fakt. A teď jsem nestihl přečíst ten Codyho komentář, kurde. Drež byla branecká mechanizovaná pěchota, jejich průzkum kavalila celkem bomby, až čuměli i borci, co měli několik misí v AFU. Ale tak to jste tam měli ty, ne? SSOčka jejich to průzkum, ne? Jinak drež byla samozřejmě jejich primární, ta důležitá, mechanizovaná. Vyhlíte se, jak se ptá, kdy bude grilovačka. Já končím, ty vole. Já to opakuju každej týden. Každej týden a pokaždý, když se to... Jsme to oznámili. První týden v březnu a od té doby každej týden na každých regresivkách to připomínám. Minulý pátek ještě vyšlo pozvánka, že poslední měsíc, co se jde přihlásit do téhle ločky, jsou tím pádem 2 zvací videa a I'm fucking done. Tohle je ten důvod. Proč nefungují věci tak, jak mají. No, tenhle důvod, proč ještě nejsem milionář. Because I have to work with this shit. Každopádně ofenzívu. I've make fucking had it, přesně, Reynore. Už nejde jinak, jako, to už nejde jinak, jako, okomentovat. Ale teď já vím, že ty v tom chatu seš! To je to nejhorší. Já bych někam zautočil nejradši, ale ono je to tady. Tohle je tak neskutečně patový, ale oni už mají fakt National Will úplně v prdeli. A stále se nesnaží o Verdun. Pride of France. Ultramorální boost, když ho držej. Oh yeah. Musíme si udělat prdel ze Sareburgu. Jo, ale tady Minor Victory, uděláme si prdel ze Sareburgu. Supply draw dobrý, core supply dobrý, territory modifiers, rainy season. Nemůže se lítat, to mi nevadí. To mi vyloženě vyhovuje. Protože já je můžu skoupnout. Já jdem si udělat prdel ze Sareburgu. Koch. Z Morange. Já ne. Jdeme klaunovat na Němce!
Tak jsem si na tom pátečním streamu s Diablem dělal prdel z toho, že vždycky během dovolený se lidi ptají, proč nevycházejí regresivky, když říkám, že během dovolený je nedělám. A na každých regresivka, když se blíží dovolená, tak to oznamuju. Jo, to je přesně ono. Tak, El Bitva. Ok, já vlastně tady útočím, tak já budu útočit, že jo? Budu útočit útočně. Já mám jenom trešáky. Marci, já mám jenom trešmeny. Tak, 790 supplies for deployment, my boy. Tak, si to ani přechystáme. No jo, vlastně populačka. Tak, chlapci, tak já vás zase vymažu. Máme snížený artillery damage, protože situace jaká je, úplně jako ne to. To se otačil až ní, bude se zpátky. Ne, počkej, já si můžu vlastně udělat ho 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 ho! Uiii. Big Angie French Guns. Poisson. Jeden balůnek, protože můžem. Žádný letadlo nemám s ním nic neudělat, protože letadla jsou grounded. Ano, ne, nepokoušej to, víš, že se toho někdo chytne. Tak, zichr kulomet sem. Kulomet sem, právě oni mají občas tendenci i útočit. Kajíčka během mých útoků. Trze útočit. Hej, týpku, ano. Ty vole, to bylo taky tenkrát. Ten auta. Ale Sarebourg, tak zkusíme trošičku vyklaunovat the clowns. With extra artillery, ale a bych řekl, že potřebujeme. Ty těžký jsem. Nikdo nevyhrá bitvu s lehkou artillerií. Koudy má příběh. Mám tady příběh o zapomenutém družstvu. Borci na nás jeli útok, pohoda, úkol dostali, tak byl splněn a jak se formovali, aby odjeli, tak jedno bevko odjelo a zapomnělo jedno družstvo, co nás přecházelo a museli se pro ně vrátit, ale hlavně, že to družstvo dělalo happy shooting. A yes! Feuerfry! Kde bude Game Marshall? Having sex, please. Eginus Bitus. A yes, Mark jednička, rozdrbaná. What a shame. Totally trash. Takzvaný pánský tank, because it's got a dick. Balonen auf. Ježiš, já vidím ty jejich zákopy, fuj, že já nemám siege artillerie. Tak, kucí, co tady pro mě máte? Tak jo. Gentlemen. Please form to the left. Attendez les ordres. Mes drahé první snaživky. Le commandement veut cette position. Dostali jsme 5 minut navíc, jak můžete vidět, takže já tady budu moct dělat víc manévrů. Tak, kolik toho mají propojenýho? Budeme muset skákat přes zákopy. Moc fuj. Takže, co určitě nechceme. Préparez-vous, soldats. Préparez un barrage total. Tohle. On a nos cibles. Préparez-vous à recevoir les ordres de tir. Jaký to dává damage? Absolutně na hovno, rozumím. Well, it is what it is. Attention. On a de nouveaux ordres. Oni jsou na tom s balónama, jo, postřelili jsme tak. Abych rád zaútočil úplně jako z El Boke, aby jsme nešli přes jejich artillerie.
Já bych, bratře, potřeboval jako opravdu se zbavit toho debilního gunu. Myslím, že Patch říkal, že nerfli suppression baráž, takže mu to asi úplně nepoškodí. Protože já využiju sír na té taktiky velkým sírem. Protože můžem. Bacha, nenechte se střelit. On a de nouveaux ordres. Position est à nous. On a de nouveaux ordres. On doit tenir cette position. Budeme moct dělat i trošičku treatment tactics. Préparez-vous, soldats. No. Vérifiez les coordonnées pour réparer. Jediná věc, která mi tady vadí, my neumíme zničit. Tohle jsou advanced French, toto je pokročilý francouzský sír. Ano, jsme Francouzi, sír je naše národní hrdost. Je volé! No, to jsem říkal přesně, tyhle, ten range na tom kulometu, umři! Na to možná měl se presnout a proběhnout skrz a zgranátovat to. To byl zbytečně supply intenzivní. Dobro, já už po něm. Bum! Tak. Le MG nic has been destroyed, monsieur! Tak, mezi tím Francouzi. Aha, my jsme vaše zadní linie teď! Tak, kdo po mně všechno bude moct střílet? A. To vadí, no to vadí hodně! Chcem to udělat zhruba s těma jednotkama, co tady mám a zabrat, abych se tady mohl reinforcenout. Hledal z práci, jak ty tě pořád odmítal, jo? Známe dnešní ekonomiku, i ty z duby. Protože moje vážná nevěste se stará o přítelkyni, která je nemocná, tak se... Pochopil jsem, I get it. Don't need to spill all the beans. Okay. Počný to atak. Tak jo, připravte se zahájit operaci Frenchies in the Trenchies. Sur la ligne. Établissez les positions. Tire de barrage sur cette position. Équipe prête. I say again, the Frenchies are indeed in the trenches. I say again, the Frenchies are in the trenches. Akorát jsou too fucking retarded, aby vlezli do těch zákopů. O bože, vy tupí zvířata, žabožroucký, tu smrt si zasloužíte! Tu smrt si zasloužíte, vy jste tupí, pitomí, hovada. Établissez les positions, chargez les obus légers. Hey. Attendez les ordres. Préparez-vous à tirer. Attendez les ordres. En position de tir. Tenez-vous prêt. Mettez-vous en position. Équipe prête. Rechargez pour un barrage de zone. Pilonnez cette position. Préparez-vous, soldats. Vérifiez les coordonnées pour le barrage. Préparez-vous à recevoir les ordres de toute l'artillerie. Attention. Préparez-vous à tirer. Ztratili jsme dva prapory. Wunderbar. Chargez l'artillerie. Rechargez pour la notion de barrage.
Préparez-vous sur la ligne. Attention, mettez-vous en position. Nestihnem. On a de nouveaux ordres. No, to říkám. Že já kliknu třikrát a jak je to zaškubaný, tak nemůžu vybrat, protože optimalizace šla do prdele. Pozor, máme movement. Enemy movement. Nezkoušej. Jako úplně ne, frajeři. Établissez les positions. Ordre de tir de barrage donné. Attendez les ordres. Škube hůř, to má memory leak jako prase. Nemůžu ani pořádně kliknout na jednotku. Jsou odřízlí. Tak, Capture X-ku musíme vyčistit, tyhle cty nám stačej. Pak můžeme reinforcovat. Úplně využijeme a exploitujeme naše totální resource. Oh, hello. What's this? Na tohle prohrajeme totálně, protože nejsou reinforcementy. Ty začali posílat posily, výborně, teda what? Ne, potřebujeme skriplit, tyhle jsou osamostatněný. Jsem skripli ty, co s náma půjdu do meléčka, takže tohodle. A... Ty vole, klik! Kolikrát to jsem kliknul, abych to vybral? Tyhle můžou střílet. Intense trenching. Trenching intensifies. Ty vole, ty jedny tam chcípli úplně instantně, what the fuck to bylo. Tak tyhle jsou odřízlí. A já musím povolat. Protože a jelikož jsme tu weak. Udělat s tím z Gunner Hit PC. Mám ho nainstalovat, nemám ho nainstalovat vlastně už. Samozřejmě mi to několikrát napadlo, protože je to takový streamovací matroš, nevím, uvidíme. Dlouho jsem nesledoval vývoj toho, jestli s tím pohli nebo ne. Ještě doufám, že jo. Vezmeme ještě a vše, musíme kupovat prapory. Pojďte kucí do roha. Berte roha, tohle znamená trošku něco jiného. Jestli doporučím Diablo, a nevím, zatím jako s tím doporučením bych byl wary, protože nemám odehráno tolik hodin. Hrozně mě seru některé mechaniky tam, to asi víte moc dobře. Konkrétně třeba ty barbar zbraně, jak... ...dělaný. Že musíte nosit a jste ověšený jak... ...vánoční stromek. Palte kuci, jsou tady enemies! Vážně? Takhle pomlátit, jo.
úžasný, miluju to, je to úplně na hovno. No tak my ale půjdeme do těch zákupů teda. Ten pathfinding je občas takový, řekněme, neúsměvnej, smutný, jsme. No jistě, jak okamžitě zahájej palbu, ne, ty vole, běžte do řitě. Kolik mi tady umře praporů? Celý jeden. Ty vole, oni ještě to vezmou přes tohle, aby do nich mohli střelit z toho druhého zákopu, Jesus. Tak s tímhle si dejte do držky, to bylo v plánu. Vy, co se neúčastníte do tohohle zákopu, go. Je postavený ten jejich command. Relativně basic, takže vlítneme do tohohle, osvobodíme lineu a snad to půjde. Tak, zbytek franchise, go. Tak, Victory, musíme dobít ten zákop úplně separátně, protože... Protože jak můžete vidět, on není napojený. Používaj moje cheesy taktiky. Jak se opovažuješ používat můj sýr? Gardez l'œil ouvert. Préparez-vous à tirer. Préparez-vous, soldats. Ordre de tir de barrage cette position. Tak bombardiero. Klikám. Bez milosti zabrat. Budeme mít X-ko. Se to trvalo 14 minut, ale teď už to bude všechno snažší. Jo, oni nám vlastně můžou střílet dozad odsaď, because that makes sense, it doesn't. Tak, X-ko je zabíraný, to znamená, že byl nějaký respons od nich. Ano, tady. Ne, stahujou se, dobře. S těmahle blbečkama. To nebyla retorická otázka, kurva, co s tím mám dělat? Mě tady vložně překážej. Tak, X-ko je naše. Ej. Au rapport! Renfort, prêt! No, tyhle čmoudi tady furt budou. Já musím mít zajištěný ten bod, kdyby náhodou se zvedli. To nebylo fajn. O co, že všechny moje posily do nich budou nabíhat, samozřejmě. Tak, to musíme revealnout tady a pozor, a taky... ...by měly být úplně v řiti. A oni nevědí, co chtějí, rozumím. Tak, dej mi headquarters z mrdy. Attention. On tient cette position. Kolba, a někdo... Ty vole, já ani nemůžu... Můžeme hýbat s kam... No. Tam hra má dost. On reçoit de nouveaux ordres. Dispersez-vous. Cette position est à nouveau. Nová formace, oni jdou. Tady bez šance. Hey guys, všimli jste si jich tady třeba? Tak. Kdyby aspoň vylezli tyhle, já potřeba bych zdechl, já bych měl bezpečný reinforce. Jaká je šance, že mě nechají prostě valcnout do toho zákopu? Jakoby nic. A kurva, mi tam nedostřelíme. Nenechaj! Lez tam ty volizovači v okén! Proč musíš vstoupit na střed, aby ze zákopu, když ty vole mikro je tamhle? Bože, to je tak trapnoidně pojebaný!
And just like that, everyone died because the game is shit. Minus 20, minus 20, double surrender. Jej, kurva! On est arrivé, on attend les ordres. Renfort prêt. On a de nouveaux ordres. On tient. Máš dostřelit ten suppression. No. Narážím na velmi značný problém. Nedostřelím tam suppressionama. V téhle hře dělat ofenzivu je jako trhat si zuby kladivem, fakt. Tak, obětní beránci dorazili. Recharger. No jak já to supresnu? Já to musím supresnout těžkým dělem a můžu jenom dole. Ale dvouma dělama, třema, dobrý. Dvě pošlu sem, třetí tam. Pak tam musíme nějak naběhnout, ty vole. Oh Jesus. Tujte. Až můžeme Attention. Blízko. Le commandement veut cette position. Ten nejblíž, co si to můžeme dovolit. Takže, kde je zbytek? Obětní Francíci. Nebudu dávat shift order. Ne, to nevyzkoumali vývojáři ještě. To je zajímavý, protože bych v předchozích hrách shift order dávat šel. Nože, jak jsem to říkal, dva doprava. Etablissez les positions. Etablissez le barrage. On a nos cibles. Équipe prête. Préparez un barrage total. Gardez l'œil ouvert. Mettez-vous en position. Préparez-vous, soldats. Pilonnez cette position. Tak šup. Rozkaz je jasnej. Occupy the trench! Výborně. Zdařilo se to alespoň na 30%. Posunout o jeden. Oni tady teďka určitě budou čarovat s něčím. Hele, co to tady máte? Heavy field baterie, ale to mě mrzí. Bylo by škoda, kdybych vám ji rozházel granátama. Tak, vylezte na palebný step, ať vidím, co je tady všude kolem za sračky. Une prapo? Attention. Cette position est à nous. Préparez-vous à recevoir les ordres de tir. Tak poprosím vás. Jeden lidový suppression sem a dva nový prapory. Naskákejte do zákopu. Vy zaberete it quartier. Vlastně ne, já přeběhnu sem. Attendez les ordres. On tient cette position. Začali přebíjet, a jak mě teďka rozsypou na hadry, ne? A jak přesta... Ale to... Tak, rolling. Instructions unclear, my dick is stuck in Harbitsen. Co to děláte, vy kok... Ježiši Kriste! Co to dělá... Dám lineu. Pohybujte se v zákopové lajně. OK, jdem ven. Mrtví všichni. Tohle uninstal... Já to odinstaluju pod dnešku. Fuck it, já toho mám plný zuby té hry. Tohle je uninstal moment. Certifikovaný uninstal. Já už to... Nemám trpělivost na to. Attention. En position de tir. 500 totálních idiotů tam zheblo, protože jsou to totální idioti. Attention.
Zoberte ten velící zákop, ty vole, nebo se tady odpravím. Oni zase vylejzají! Explain this bullshit! Další mrtví. Já tu bitvu prohraju, protože oni chodí na smrt takhle. Ne. To je konec tolerance bullshitu mýho. Jasně, všichni mi tam chcípli, protože mi došel manpower. Teďka ty reinforcementy tady chcípnou. No já je tam nestihnu za 3 minuty dostat, že jo? Ty krávo, já bych se pořezal teďka jako. Hrubě surově. Jste schopný tam vlíct, aniž by po vás střílel tenhle trench, nevěřím vám, bombardujte. Člezou ven z toho trenče, když je bezpečný ty vole v něm cestovat. Dvě minuty, ty vole. Když se kontestuje, časovač se zastaví, že mi se tady nepovede kontestovat. Tak, zde fyzicky vidím, že zákop je. Já tady můžu střílet, tak brap, no, teď je tam vymlátěj. Proč lezete středem do toho zákopu? Jesus Christ, I hate you so much. Tak, switch o jeden doprava, to myslím, že je dostatečně snadný i pro vás, ne? Tak. Internal fighting. Jeden prapor dead. Tak, teď se mi tam budou srát. Já potřebuji more reinforcements. A můžu se srát jenom z jedné liney, ale srát se budou, protože that's how the game is made. Tenez-vous prêt. Levez le drapeau bleu. Tenez-vous prêt. Tak, Infinite Germans teďka úplně náhodou se mi tam budou sypat, jo, aby toho nebylo málo. To je hrůza, to je hrůza! Takže to prolezou skrz, ty vole, dobře. Tak, další pokus o zabrání headquarter, kapitola 7450. Tak, čas konteste timeru je up. Nezaberte to a zničte tu artilérii granátama, volové. Toto je El Score. Proč to nic nedělá? Bude to skončit dřív, ty vole. What the fuck? Tam pošlu tyhle močky navíc. Ha. Huh.
Tak takhle fungují granáty, když je používám já. Jej, 185 bus za heavy field artillery. To je kurva hodně. Tak posily nikde. Right, hro. Right. To bylo mi 145 supplies, to je hrozný spending. Ale mohl jsem si to dovolit, no. Ta-da! Počkej, já si budu muset zabrat i Y, co? Oh, fuck. Můžu požívat jejich headquarter reinforcement? Jak to, že nemůžu požívat jejich headquarter reinforcement? All right, to dává smysl, tam je jejich fronta. Takže já vlastně jsem skončil. Proč jsem sem posílal ty vojáky? Protože už toho mám dost a jsem unavený, to je vše. Já se tak těším na příští týden, já se tak těším na příští týden, já už nemůžu, ty. On doit tenir cette position. Attendez les ordres. Préparez-vous à tirer. Jest, tak zalezte. Attention. Velitelství jsme zabrali. Co potřebujeme? Mettez-vous en position. On a de nouveaux ordres. Mettez-vous en position. Prostě nic nevyčarujem. Ajajaj. Tak 10 vteřin. Tak jak to shledá hra? Ceasefire. Prohrál jsem, jinými slovy. The frisbee si z té helmy udělám. Přitom je to statistický major victory. Ale neubere jim to hvězdičku, takže se zónou nepohnu. A prodělal jsem na tom. Zabral jsem území, jejich velitelství, ale zabral jsem všechny tři, takže neubere to hvězdičku. Tak jsem jenom stáhnul jejich národní vůli. Tak když bych na to zautočil z Luneville, tak bych i prohrál, že nemůžu použít auto-resolve, abych si to číznul víc. Oh god, please kill me now. A oni budou útočit na Retel a tam už jsem teďka zakopaný tak gloriously, že je mi vlastně jedno co. Jo, tak si pro mě pojďte! Jo, fakt že jdou! Come Nerevar, friend or foe, come! Oni to prostě udělají, Františku, oni zase půjdou. Tyhle, já už tam mám postavený úplně všechny možný budovy, co tam postavený mít můžu. Vím, že mi prostě útočí Nine Core dvakrát za sebou. Takže tady už to dobře známe, akorát už tady není sníh a tady je moje satanová hráz. Budeme bombardovat. God damn right, že máme dvoudenní bombardování před začátkem bitvy. Tak.
Vypravit kníráče, však to znáte, chlapci. Hledáme dvojitý kníráče. V těch čelních potřebujeme dvojitý kníráče. Tak, dochází nám kníráči, jo. Radku, standard poilu. On dirait qu'on arrive après la bataille. Prêt. Avant d'armes, vas-y, Mardi. On est arrivé après la bataille. On attend les ordres. Mais nějaký prosrandu tady. Kdo teďka jsem ho nepotřeboval, takže ho povolávat nebudu. Tak, a tady je nejdůležitější teďka si postavit ty nejvíc sranda věc. Počkat, my máme možnost víc začednout ty zákopy, můžeme aktualizovat. A já jsem se blbě překlik, výborně Turfu, jsi genius, ty vole. Ne, to nebyl překlik, ono mi to prostě vyhodilo takhle při upgradeu. To je hnusný teda hrodík, no. Tak, srandičky. Tři. Kulometné bugalů. Kdo nemá kulomet, není kamarád. Lemi sa presnou. Ne, takhle. Jde tam. No, merci. Dáme pár plivátek lásky. Tady už je moc, takže ještě doprava, možná na střed. Tady by to chtělo ještě nějaký... Řídíme! Ze sírovou metodu samozřejmě. No budiš, Fricku! Tak pojď! Nějaký zásoby na letadlo určitě budou taky. On moltky. Communication train zničený. Druhý communication train zničený, to je všechno, co jsme zničili. Dva přebíjací zákopy. No tak to jim, jejich operace nenaruší vůbec hru. Ale OK, A for effort. Ty vole, já jsem nedal vůbec nic sem, co oni budou sem, oni mi zautočí sem. Do prdele. Já jsem sem nic nedal. Já jsem tohle to bral jako pravý flank, do prdele. Oh fuck, a ajíčko ví, kde to mám nejslabší. Tady je to nejsilnější, takže automaticky půjdou sem. Oh fuck. Tady pěkně rozmrdaný po těch třech výměnách. Jo, to je v prdeli, no. Ale může si povolat letat. Ty vole, já nedal vojáky do toho. Do velitelského zákupu. No tak pojďte, ať to máme za sebou. Někdo se ptá, no, doporučit nějaký seriál s vojenskou válečnou tematikou. A jasně, Jirka 45 už to říkal. Partnerstvo neohrožených Pacifik. Válečná generace, nevím, co znamená, protože ty český názvy mi unikají, ale asi myslíš Generation Kill.
Pak Unsen Vater, Unsen Mütter, tož nejse dá zase takový dvoudílný film. Mesh se nepíše M-E-S-H, ale M-A-S-H. Neboli vojenská chirurgie. Oi Fred, you come in? Or not? Teď podělaný německý chajzlík, kde jsi? Pokud jsi jim navalit. Generation War je skvělý třídílák Němce. Vixi, to je to Unser Vater, Unser Mutter. To je jako anglický překlad, je taky mizérie. Jo, a jdou doprava. Už tady děle bomber. Hele, tady nic nezbombíš, tady jsem neplejznul jedinej kulomet, takže se zase hezky vrátí, jo, fuck off. A jdou středem, what the fuck. Ne, jdou doprava. To je v totální prdeli. To je v té nejtotálnější z totálních prdelí. Na středu tady se toho nebojím, tady to bude easy, jenomže oni půjdou hlavně tady. Kurva mač! Ale bombíte to na špatný straně, chlapci, takže se podebět. Ale dobrý, tohle, ty vole, that's a wave, if I've ever seen one. It's a human wave. Přišli jsme o minomet. Ale to musela být ta gota podělaná. Ty vole, kolik kulometů do nich pere? Ano, teďka přestane tady, protože, aha, magická palba. To mi říkajte, že to do sebe necháte naběhnout, zapte je, granáty na konec. Ty krávo, to je trapno. On střílí do těch vzadu, než abych střílel do těch, co ho ohrožujou. Ne, já to odinstaluju dneska, já už toho nemůžu, jak je to špatný. Fuck this game. Tohle bylo tak perfektně. Tak perfektně ubranitelný tý vlně. Ale ne, oni do sebe prostě nechají naběhnout, protože kulomet, ty vole, directed by Helmut von Monke. No, hoďte mi kouř, ano, hoďte mi kouř, ty vole, do zákopu. Bude meléčko v kouři. Mezi tím moji stíhači totálně ignorujou tu gothu. A jednomu to došlo, že tady je, no. Mi tady mezi tím bombarduje asety, ty vole. Pomalu instakilluje. Znamí, že jsem si na něj zavolal, co, ty stíhače. Letěl úplně do prdele někam. Zase letěj do prdele. Neudělali s tím absolutně... Ne, tohle uninstall, mě už to nebaví. Mě to tak extrémně frustruje, jak to nikdy neudělá to, co chci, ta hra. A to ajíčko brutálně cheatuje. Počítuje i skrz to, skrz inkompetenci mých jednotek. To je jako, make fucking had it, ne. Ten kouř by mohl jít třeba do prdele už. No jděte turima, tady jsem to aspoň připravil na vás. Ano jistě, dvojitá artilérie. Jenomže kulomet mi nepotlačíte, zmrdi. Je zajímavý, jak se v tomhle případě to ajíčko pak zachová úplně nelogicky. Ale já už radši mlčím. Tohle by mělo dopadnout excelentně. Jedni bomběj. A tady se vzdali preventivně. Je mi opice vyčený. Mannenheim Castle bych, to je seriál, který bych ti doporučil v první a druhé sezóně a pak to šlo z kopce takovou bungee jumpingovou křivkou, že ten seriál nemůžu s čistým svědomím doporučit, protože toho totálně domrvili závěrem. Je to Game of Thrones level dokurvení. Knížka je lepší, no. Ten automatický, tohle je taková ta aut... Víte, co já jsem si mimochodem všiml? Tohle je taková automatická odpověď lidí, který knížky nečetli od věcí, co doporučují, že je knížka lepší. Když se s tím setkáváte, co? Že člověk, co tu knížku nepřečet, ale někdo mu řekl, že ta knížka je lepší, automaticky říká, že knížka je lepší, abyste si přečetli knížku. To je komplikovaná ranon věta, co jsem právě teďka řekl, co? Já si to začínám ale všímat čím dál víc. Neříkám konkrétně, že ty to seš, ale já se s tím setkávám víc a víc. A je po kulometu, protože byl potlačený.
Teď mi dva rekrut prapory vlítly do zákopu. Rozkošno. Ty vole. Ej, útočí záložákama. To totálně bez šance, jsou na melečku slabý kokot. A ten friendly fire od Milometu úplně jako se mi nelíbí, jo, hro. Abys mi dala ještě jako další důvody k instalaci, že ten Minomet, který nemůžu ovládat, mi dává friendly fire. Já ovládat můžu, že? Ale nemůžu mu zakázat palbu. Můžu mu zakázat palbu? Ne, jenom zastavit jako... můžu ho zdát, aby jako odešel do věčných lovišť nenávratně. To ne úplně. Skvělá válečná kniha je hlava 22. Na tu jsem dělal na střední knize referát. Ale to hrozný psychoknížka. Tam o to, že o tom, že princip hlavy 22 je... A German's Request to Ceasefire, to je princip hlavy 20. Doslova to, co tady dělají Němci, je hlava 22. Ano. Jenom obyčejný Victory, no. Když po mě posílali cucáky, ale vydělám na tom. And I don't care, protože I uninstalled. Did you know, I know too much, my brother. I know too much. Dneska bylo tak krásně venku, jsem si paintil moje poslední zbylý mechy, takže už mám všechny napaintěný. Takže teďka po streamu hezky je hodím na transparentní basky a mám 100% modelů paintnutých. Oh yeah. Takže bude čas je spočítat. Ano, absurdita byrokracie armády, o tom je hlava 22. Ale musíš se nechat hlavně prohlásit za blázna, víš? Důležitější. A druhý útok neudělaj. Tak, I say bunker. Tak ještě efficient light artillery a pak můžu pomalu odemykat tanky. A pozor, eventy. Tak co bude Verdun? Minus 5 national will, protože zajatci. Když to je nepřátelskou national will o 20. Dělám každým tahem. Tak co, vymysleli něco jiného, nebo mi tady furt budou do retelu líst? Ne, furt mi lezou do retelu, ale ten už má teďka morálku plus 10, protože tam oborci chlastají šampáňo. Vidíme Intel za 2 kila schválně. Tak teď víme, co jsou zač. A nevíme, protože já mám ten Intel na nejzákladnější úrovni. Stalemate, tady nic nevyčarujem. Tyhle by dokonce prohráli. Orci, I'm done s tohle s tou hrou, ale dodržím trvání streamu, takže si to teďka přepneme na malý talk show. Já to prostě sejmnu, kdybych třeba za rok se k tomu vrátil a dali tomu nějaký pořádný peče. Jelikož tomu peče vycházejí třeba 2 měsíčně, tak je tady velká šance, že se to vylepší, ale v současném stavu odmítám hru hrát. Mám svoje standardy a radši budu hrát teda to podělený Diablo 4, který není špatný, když takhle děláte a nekoukáte na ten shop, co tam je. Je tak. Čili já to takhle překlínu v rychlosti. Odpovídám po 50. streamu, jestli doporučuji Diablo. Už se mě lidi tady ptali, proč se mě ptáte všichni na tu samou otázku, když ti tady živě zodpovídám! Jo, my už nepotřebujeme cheat na stream chat. Papapapapapapapapa, kde máme? Wonk? Pro který to je? To rozdvojený chat! Já tady nevidím. Jo, backup chat tady. Ah, dobrý. I fixed it! Jon Pirák má dneska kreslící náladu. Já to viděl, kolik z toho napoustoval. Toho bylo hodně. Tak, helma jde dolů. Reforma taky. Protože mi... mám dost toho LARPu, když mě hra nebaví. Tak, sledujte ten vývoj. Dejte mi, jestli se někdo té hře věnujete, vědět. Jestli udělali Big Dick upgrade.
třeba do toho dají eventuálně Dardanely, ty jsem v tom chtěl, ale po 13,8 hodinách říkám, I'm done. Fix it, Felix! Yeah, you're goddamn right, takže uninstall ošvároš. Ano, měl jsem pod tím svoje Razer Fist tričko, my dudes. A to je otázka, tak akorát pro mě Frajča se ptá. Jak začít s Battletechem? Viděl jsem tvé lore videa, ale jestli mám začít knížkami nebo nějakýma hrami. První knížka, kterou doporučuji každému Battletechu, je první díl trilogie Great Death Legion, neboli Decision at Thunder Rift. Všechno samozřejmě doporučuji v angličtině. A ideálně začít hrama. Hry jsou úplně skvělé na začátek Battletechu. Ta MechWarrior 5 je suprová na introdukci do loreu. A nezabere ti tolik času na dohrání toho hlavního příběhu, který není kanonizovaný samozřejmě, jak to v MechWarriorech bývá. Ideální do začátku by byl MechWarrior 3 nebo MechWarrior 4, ale ty už jsou dneska abandonware, můžeš si je teda zadarmo stáhnout, ale rozchodit je trošku pain a ovládání dneska taky není úplně. Výhoda je MechWarrior 4 konkrétně je třeba, že tam hrajou skuteční herci a jsou tam FMVK scény, stejně tak v MechCommander 1. Ale tu extra doporučovat nebudu, protože to je extrémně těžká hra na naučení. Rogue-tech radši ne, protože je moc hardcore. To už je pro feinschmeckry, to není věc, kterou bych doporučil jako pro začátek. Ale určitě. Krom toho. Jestli máš pár šekelů navíc, tak doporučuji oficiální Battletech magazín Shrapnel. Je zatím venku 12 dílů, jedničku mám rozečtenou, a je to v podstatě kolekce lóru a krátkých příběhů povídek, můžeme říct, tak jak je znáš třeba od Sapkovského, který jednotlivý éry introdukují. Takže když přečteš těch 12 Shrapnelů, budeš naprosto ready šířit velký šlapací hranatý dobro v Battletechu. Samozřejmě já nemám přečtenou zatím ani jednočku, ale už jsem pěkných pár stránek in a je to skvělý. První číslo třeba introdukuje invazi klanů, což je Battletech na začátku 90, tak vlastně 89 myslím, že začaly klany. Kde to sehnat? Určitě Amazon, v Čechách to není prodejný, jo? Na Amazonu. A není to drahý, vychází to na pár stovek jeden. A mají dobrý arty na těch valech. Tak. A arty jsou samozřejmě i vevnitř, myslím. Ne, minimum artů tam je vevnitř. A jsou tam i takový lory navíc. A no, občas se tam nějaký art ukáže. Nějaká analýza taktik. Jo, občas tam je nějaký obrázek nakreslený v černobílým, takovým to pěkným. A jsou tam i vysvětlivky pro jednotlivý éry a tak. May the world of Blade guide you on your way to enlightenment. Ano, jak říká Raynor, nech tě slovo Blakeovo pronásleduje na tvém osvícení, protože potřebujeme víc Battletech. Na to by se dalo udělat video, jak začít s Battletechem. Víte, co mě napadlo? Dneska jsem přišel k nápadu, teda když už jste to rozsvítili, na videa, který bych dělal teďka v černu, když jsem extrémně zaměstnaný a zaneprázdněný. Udělat tutoriál na MechWarrior hry, jako jak hrát MechWarriory. Pět se konkrétně to udělal, pak jsem si řekl, že by to bylo hodně náročný časově, hodně stříhání a nikdo by to neviděl, tak jsem to zase škrtnul, ale... Ano. Nestíhám vůbec udělat další lore do Battletechu. Není na to čas. Protože to organizování těch koncertů je teďka absolutní pain a Turful těžkož zaměstnává do těch orchestrů cizince, tak musím ještě dělat takovej papers please. Tak, teď jsem nakreslil, dneska jsem stihnul udělat 8, dneska jsem nakreslil na zahradě 8 Jade Falcon Sigma Galaxy mechů, akorát šedá mi nevyšla, z té šedý se stala taková modrá, tak to budou prostě backupy, no. To je za to i Battletech HBS, tu hru určitě si pořiď, protože jinou tahovku Battletechu nemáš, kromě MechTechu, což je simulace tabletopu. Ale ten příběh fakt jako nedoporučuje, to neskutečný cringe, jste to viděl na streamech.
Ale zase, když si tam dáš třeba režim kariéry, čili když vypustíš příběh, tak se naučí. Taky ti to dá trošku loru, protože tam vycházejí pravidelně zprávy Comstaru a ABS-ko začíná bez modu v 3025 roce. MechWarrior 5 začíná earliest, ze všech MechWarrior her ta začíná 3015, proto hodně doporučuji tu MechWarrior 5 jako začátek introdukce do Battletechu, protože 3015 právě začíná jako pořádně se rozehřívat pro hry a pro tabletop. Lajdek říká, mě znatý, ale popravdě dokázal jsem přesvědčit asi 6 kamarádů, nech se zajímá o Battletech, asi za 2 týdny máme tabletop. Výtečně, zahrajte si. A jak jsem vytruboval na Gilded, přišel děkovný mail od Catalystu za Kickstarter, kde jste si mohli uvěřovat i různé statistiky a v České republice je potvrzeno 89 lidí, co přispělo na ten Kickstarter Battletechovej, takže no rookie numbers musíme vypumpovat. Až bude někdy v budoucnosti další Kickstarter. Airships Conquerors Sky je hra, kterou proč ukazuje na Game Marshall. To není pro Game Marshall content. Jestli to je 2018, sorry jako. Game Marshall je o nových her, který výjdou nebo právě vyšly. It's a new series. No stop autismu v Čechách, takhle to nefunguje moje série. Já že pomáhám Kickstarterům a komunitám, já jsem nejhorší člověk na světě, pro boha. To tě nemá. Teď já... zaseknu, dobrý, zaseknu browser. Já jsem úplně to nejhorší věc na světě, byste mě vůbec neměli sledovat. Já jsem zlo, inkarnáte, nikdo neví proč, ale definitivně jsem. Vylíte se, stop autismu, jaký dopolečuje firmy z první světové války? Takřka žádný, protože nemají žádný dobrý filmy z první světové. Ne, je výborný Gallipolis 1986-7 roku, Lawrence of Arabia je technicky z první světové války, ale jako vyloženě o konkrétních bitvách není dobrý film. Je dobrý seriál Gallipoli, ten je výborný, ale konkrétní filmy, někdo tady psal 1917, není to ten film, který si myslíte, že to je. Taky není film o bitvě. Passchendaele je o konkrétní bitvě a je koukatelný, ale v každej ten jeden film má ten problém stereotypizace, že na sebe útočili totálně neorganizovaný chaotický vlny a přitom to vůbec nebylo, protože to bylo řízený, že přes nižší důstojníky byla koheze družstev a tak dále, tak dále. Ave satana, no přesně, já jsem takový zrozený, že mě sleduješ od roku 2012. Big Evil. Ježiš, teďka mi tady někdo píše, abych udělal video o tom, proč je Kojima zlej vývojář. Pusťte si všechno, co Razor Fist udělal na Kojimu a pán má složenky, jak Kojima kurvil celý Konami svým absolutním nezastavitelným egem. Jestli už je rozdělaný třetí díl Krachonomie, Vix říkal, že jis. A myslím, že to bude něco o bankéřství konkrétně. Nějaký banking bullshit se tam bude. A samozřejmě, jak Miller rád řešil, nikdo z vás přece neexistuje, protože jste jenom výplody mé fantazie, kterou zažívám ve svém komatu po... Ani nevím, jaký je ten lore tohohle z toho, že bych měl být v komatu. Jejejej. Jo, Vix říká, 2/3 sepsány, potřebuje edit a dopsat, za týden se na to vrhne. Bohužel poslední díl Brokenomics, ten stakra důležitý o inflaci, nikdo neviděl. Byl shadowbannutý, nebo já nevím, protože tam má až po... Po 3 týdnech 3200 slednutí. Čili polovičku toho, co měl první díl. Ne, polovičku ne, ten má o 1000
to víc. Ale když se podíváme, Vesmírný Chánov, 40k Boltgun, 15 shlédnutí, zrušit sérii, to křičí. A poprvý v historii nám selhal strýček Turvold. Poprvý 2730 za dva dny. To je historicky poprvý, co strýček Turvold. A chcíplo to tak moc, že tam je jenom 18 komentářů. Když se podívám na předchozí, tak tam je taky jenom 18, ale o 100 lajků víc. A to je průser, pánové. To je průser. Zepnul bych si stream na talk show, už je to jedno, za 9 minut končím. No, můžu vám tisíckrát říkat, abyste videa čekovali manuálně, jenomže to se nedostane k těm intergalaktickým lumíkům, který to neumějí jinak. A bohužel, intergalaktický lumík je to palivo, ta krev pro YouTube, která rozšiřuje život toho kanálu, že se tam dostává víc a víc lidí, protože vždycky, když se tam dostane víc a víc lidí, tak jich tam pár zůstane, a který mají svoji funkční kraniální soustavu. A videa z Warn Update, už jsem říkal, už se opakuju zase, nebudu dělat, ta hra potřebuje single player pronto. Teasujou něco, co vypadá jako single player, ale zatím no single player. Já nebudu to hrát s těma upocenýma blbečkama v multiplayeru, toho mám prostě dost. A nezajímá mě operace, já chci kampaň jako v European Escalation. Tím to teasovali a doteďka to v té hře není. Neuznávám jednotlivý jako tyhle ty věci. Full on drive. Plnej drive, aby to mělo. Vím, že jsem to jednou říkal, kolik dostaneš peněz z YouTube, tak třeba konkrétním příkladem, pojďme si vzít nějaké video z minulého týdne, třeba klipy, ty má jenom 2980 hledů, tak za klipy mám, chlapci, analytics, za klipy mám, ať to vidíte, oh bože, za klipy mám, který jsem stříhal a nazbíral během několika měsíců, mám prosím pěkně, kurva, kde to je, ty, $5.26 kolonizační klipy. To je biznis, co? To si koupím ostrov svůj za to. Tak. Kolik vydělal protivzdušný muž? 3600 slednutí let's play. $7.44 Prostě ne, bráško. Kolik vydělal? Pojďme si střelit. Kolik vydělalo technický kuře? A neb indický. Pozor, $11.18 To se skoro zaplatili i ty přísady k tomu. Jo! Víte, proč mám piky Patreon a tak? Víte proč? Co je nejsledovanější video? Ten první let's play, ten co má skoro je přes 11 000 zhlédnutí, ten první Ghost Recon. Válně, kolik ten vydělal? 26 dolarů a 38 centů. To už je přes 5 kilo, to už, pozor, to už jsme ve vyšší společnosti, to už jsme si vydělali, ty vole, i na večeři v normální restauraci. Při dnešní ekonomice. Kolik hodin v tom je práce, nevyplatí se nic? Ivane, když tě tady mám, pojďme se podívat, kolik vydělalo Battletech Lore epizoda 3 Pathfinder, má 2600 zhlédnutí. Video, na kterém jsem dělal 3 týdny. $6.95 Toto video, který je 45 minut a dělal jsem je 3 týdny, podle YouTube revenue má hodnotu 6x21 je z... Asi tak. Kdyby náhodou někdo se chtěl pouštět do této práce, zapomeňte na to. Chcete vidět, jak jsem měli videa třeba v době... Chceme se podívat na nějaký starší video. Zájmu. Z roku 2021. Odklikneme to z datum. A dáme si tam recenzi Cyberpunku 2077. $22
To je trash furt ten YouTube. $20 za 15 000 zhlédnutí. Si tam šopnout třeba... Je hodně reuploadů, protože to se... Udis! Magnus Klaas, jo, nejde přečíst kas, musím přepnout do alternativní smrti. Radši přispěju žídlouze. Chci být nesmrtelný. Dělá to z tebe měsíčního obchodníka a dnešního obchodmajstra současně. Předběhl si pana Šedého. Taky je nějak, počkej, já jsem mrknu po nejsledovanější videa. Moje nejsledovanější video momentálně Call of Duty Vanguard single player je opakovaný vtip. Má 150 000 zhlédnutí, přátelé. Co vám dneska vysype 150 000 zhlédnutí na videu, co má přes 2 hodiny? Ó, mama. To je lepší, co to? Takhle by to mělo vypadat. $421. Jo, to je 10 litrů. Taky to video má 2 až 4 hodiny. Ano, tohle video od publishingu v 9. listopadu 2021 udělalo 10 litrů. Good! To je ale jeden příklad. A je to 150 000 zhlédnutí, což je... 10 až 15 krát tolik, co dostávám dneska, no. Pojďme se podívat na něco z novej... Moje video, kam se... Video, který bylo čerstvý na novém kanále a není reupload. Kam se poděli standardy hráčů videoher? Video má 32 000 zhlédnutí a vydělalo $83, takže 17-18 stovek. Ale opět, je to od roku 2021 do dnes. Jochem, TFR videa bývaly výdělečný, jo? Březinka. Březinka vydělala $60, 58. Plná transparence. Jen abyste věděli, ono je dobrý, proč je dobrý mít záznamy streamu na YouTube, jo? Je takový backup na zaplacení daní, nebo tak. Když se podíváme na nejsledovanější záznamy ze streamu, tak jsme hráli Československo ve válce s Bobim, to má 31 000 zhlédnutí. A udělalo $100 jenom jako streamový záznam 3,5 hodiny, jo? Proto se vždycky směju, jak se mi vždycky ptají, budeš dávat záznam streamu? Samozřejmě, že budu! Já ty drobný navíc potřebuju. Dělej si only... No. Nevím, jestli se smát nebo beč. Ale jako současný YouTube, to je v nízkých jednotkách, maximálně desítkách dolarů. Hele, uděláme ironii. Vixi, kolik udělala Krachonomie? Epizoda 2 o inflaci. $6.71. Je ironický jako kráva. Ve výsledku, pokud tam není výstřih a záběr na koze, tak to ty kliky mít nebude a to samé je pro... Ne! Pozor, Cody! Ty musíš mít každým svým videu jako správný český total debil, co uploaduje na YouTube videa, svůj ksicht, červenou šipku na text. Nebo na téma. Prostě ta červená šipka tam musí být, nejlíp ta zahnutá generická z Photoshopu, ukazujíc na něco, co je subjektivně k videu. Šokující, ano. Co Modern Warfare 2? Mrknem. No, to je dobrá otázka. A zavřeme to, ale nechci z toho dělat, zase stěžuju si na všechno, protože YouTube je na hovno. Which it is. Modern Warfare 2 recenze viděl... Ty krávo, to je špatný. $22.74. $22. 5 kilo, ty. 40 minut práce. 40 minut výsledný práce. Práce na tom videu je dohrání celý hry, sestříhání videa, namluvení videa, prostě na sersi. Toto je největší problém hry a šipka, já na to neklikám, jo. Nerd Adam je mimochodem velký hříšník v tomhle tom typu thumbnailu na videa. Nebo tohle to způsobila současná ekonomická situace. Nebo tak to uděláte tohle. Nesnáším ty clickbaity. Ty název toho videa nejde k věci.
Buba zvězdičko, nemůžete dát na náhledový obrázek mimochodem, protože to způsobí automatický smazání thumbnailu. Jedny regresivky, když jsem uploadnul, tak jsem tam měl jednu tu zprávu s tím obtěžováním a použil jsem ten obrázek, co měly tam ty novinky, jak byl ten ženský zadek v riflích, nic obnaženýho, a ta ruka chlapská na tom. Jenom jak jsem uploadnul thumbnail, tak mi ho YouTube automaticky smazal a napsal, že je inappropriate. I see clickbait stylu Blue Drake. Ne, ty vole, Raynore, clickbait stylu Blue Drake, to je hrozný. I can't believe they don't know about this. I can't believe this gun exists. Can you guess what gun this is? Kretel, kokos, to je stylu, jak debilí! Pardon, nechal jsem se unést. Kolik má Battlefield 1 a 5? To není relevantní, protože jsem je musel reuploadovat na tenhle ten kanál znova, protože byli na původním, že jo? Ale současně je to teda druhý nejsledovanější video, bo by mě raiduje 15 lidí. Druhý nejsledovanější má 80 tisíc, mělo 250 000 mimochodem původně. $161 udělal Battlefield 5. Colonel Conrad Black a Drvenal 300, nejde přečí zpráva, support from the Sudetenland. Ja, I will use it to kill the Germans. What? Bůh dám lidem ruce, aby je tiskl na řitěžen. Hey Bob, how it doing? A to tady zrovna zavírám, protože je 11. hodina, ty mě rejduješ 11. hodinu, kdy jsi skončil, protože víš, že já končím, je to společný konec. Hej, Ivan dal komentář na Battletech před 4 minutama, tu dobrý ještě. Ha, Ivan. Jo, jinak, co mi přineslo obrovskou radost, bylo to, že když jsem začal jítovat ten první, úplně ten první Ghost Recon, tak ta komentářová sekce je tam absolutně on fire. Tam je 119 komentářů, tak by to mělo být na každém videu. Pro mě hrozně baví číst komentáře, ale prostě se podíváte, že na TFRku Red Dawn Alpha je 5 komentářů, na grilovačce 6, na stříčkovi jenom 18. Nebaví už tohle. 12 let, tak mám nějakou zkušenost, jak to má vypadat. Yes, let's end this. Wait, Bobby, no. Jo, Cody, Česla, to je taky nezachranitelný. Kdybych ten Ghost Recon streamoval, to už bylo, to se nechytalo. Nic, pojďme to ukončit. Vypadá to, že všechno za posledních 7 dní zase je shadowbannuty a úplně v prdeli bez reache. Víte, jak jsem vždycky v Bohemia Gaminga s Radkem a potom na Tartarovská s Radkem říkal, lajkujte, sdílejte, dávejte do favoritu. Ono to platí, ono to ten algoritmus boostuje. Bohužel tomu nepomáhá, když ty komentáře na tom videu jsou doslova komentář pro algoritmus, protože na to se nedá nijak odpovídat, tam nemůžete s nikým víc žádný rozhovor, že to je komentář, který to sice boostne, ale nevede se tam žádný thread, že jo. Není to organický, jak by jeden mohl říct. To je špatný. Taky to je, takže pojďme to tady dneska ukončit, ten Great War prostě odinstalovávám s tím, že prostě to musí napečovat, protože dneska to běželo špatně a hralo se to špatně. Hodím vám záznam z toho Diabla, který očekávám, že chcípne, protože i ten první s Radkem dopad špatně, byť ta hra ani nefungovala, ale nedělám si iluze, že by to bylo nějak populární, že o Diablo tady zájem není, nebo mě přemlátějí větší kreatoři. Během toho streamu mě přemlátil agrol úplně totálně asi se 4000 lidma, že jo. A k němu automaticky lidi půjdou preferovaně. Je tak, no. Diablo mi hraje 1/4. Ivan, my boy, it is what it is, hele. Pojďme chrápat, další stream, až to půjde, příští týden bude velmi busy. Vím, že stream nebude v pátek, protože to mám doslova koncert. Ale ne, vlastně, nevím, že já tam chvilku budu chtít bejt. My máme koncert mezi 4. a 5, to bych, ne, Turfut si musí odpočinout. Každopádně, regresivky, Marshall, všechno příští týden bude. Uvidím, jak budu co stíhat, protože přípravy jedou do finále, takže good night. Umpa lumpa čumba vumba dnešní, král chatu je Magnus Clausius, jako minule myslím, jestli se nepletu, ne, minule to byl mašinkář. A uvidíme příště, good night.